Dělej! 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 Dobrý večer. Vítejte v další katovně. Doufám, že jsem slyšet. Je tady pár dalších hostů. Kajla, Zlo, Arisum, Profor. Některé už jste viděli asi v minulých katovnách. Pokusíme se dneska probrat zase nějaká témata, která nás zaujala, nebo která myslíme, že je dobré se o nich zmínit. Doufám, že všechno šlapé. Kdyby něco byl nějaký problém, někoho jste neslyšeli, nebo jste ho slyšeli moc, tak určitě dejte vidět do chatu. Máme tady jednu takovou novinku, co se týče dotazů. Určitě jste zvyklí reagovat do chatu, to je super, reagujte do chatu, klidně posílejte připomínky, odkazy, opravujte nás, není problém. Pokud napíšete do chatu na začátek zprávy dotaz, dvojtečka a nějaký svůj příspěvek, tak nám se to automaticky by mělo zařadit do seznamu dotazů. A pokud to bude dávat nějaký smysl, to, co tam napíšete, tak to samozřejmě se k tomu nějak třeba vyjádříme, něco k tomu řekneme, nebo minimálně to tady budeme, zobrazíme jako zprávu na obrazovce. Takže pokud někdo chcete, můžete vyzkoušet teďka dotaz dvojtečka a třeba dotaz jebe vám otazník nebo něco takového, celkem podle vaší libovůle. Tak. Je to super, že tu jste. A já už teďka nevím, kde mám program zase zobrazený. Samozřejmě katovna se... Nepotřebuješ program, máš nás. Mám vás, to je super, ale mě by se přece jenom hodily i ty poznámky. Jo, už jsem to našel. Pozrám ty dotazy, já nevím, či úplně vyskakuju. Úplně nevidím jich to. Já počkej, ještě ve feature chatu, má to někdo odevřený feature chat? Tam je potřeba stisknout play na, jak se to jmenuje, ty suggestions, nebo něco takového. On to tam asi nikdo nezapnul, já jsem to testoval, mě to fungovalo. Aha, už to vidím, suggestions. No tak tam klikni tam na play. Jakože se mají začít sbírat. Já tam měla tlačítko play. To musíš udobit asi ty. Tak moment. Login. Pracuji na tom. Kdyby se vám zdalo, že mám nějaký portál na brýlích, tak se na to nezdá. To je Stargate. Máš ho tam. Tak, suggestions a voting jeden, můžete zkoušet. Dotaz dvojtečka něco. Kdokoliv v chatu. Tak. Seznam témat máme zde. Já jsem teda nikdy tenhle ten pořad úplně nechtěl dělat, díky za follow, nechtěl jsem ho nikdy dělat stylem, že by to byly takový ty rychlý zprávičky, co dělá kde kdo. Spíš si myslím, že jo, dobrý, suggestions fungují evidentně. Spíš stylem, aby to byly třeba dlouhodobě platnější informace, které se vám hodí i dřív než za týden, anebo prostě věci, které jsou z nějakého důvodu zajímavé. Teď to tam někdo šoupe ručně do těch notifikací, nebo? Je to tak. Chcel jsem to otestovat. OK, dobrý, super, takže nám to funguje, výborně. Jedna z věcí, která určitě mě přišla zajímavá, a kde mám teďka browser? Browser nemám. Browser mám. Ještě to mám na klávesách, když si úplně nepamatuju, super. Zrovna kvalitní začátek jako vždycky? A je to trošku punk, no. Už jsme tady určitě několikrát doporučovali software Trema na hovory a td. Uh,
Prosím tě, seznam témat je neveřejný. Já nevím, jestli ho umí někdy vypublikovat, ale teďka narychlo asi. Nemám to připravený. Respektive jako mám ho připravený, hele, jako náš seznam témat je tohle to, jo. Co je včetně nějakých poznámek a tak dále. Takže když to tak můžu projet, je tady pár takových krátkých zprávyček na téma Trema, nějaká historická záležitost, nějaký dění v Bělorusku, otázka výrobků firmy Deníka nějakého soukromí, něco na téma PPOE a Zlo ještě říkal, že bude něco říkat o BeJeepku, pak nový Nvidia karty, budeme tady pravděpodobně, když se to podaří, mít hosta, který nám něco řekne o autenticitě šifrovaných zpráv nebo obecně o prostě šifrování a tak. Pak tu mám nějakou zmínku o jedné chybě Microsoftu, kterou nedávno opravili, a ještě tady máme DOHDOT, což jsou protokoly, který mají nahradit DNS systém. A je tady rušení Facebooku, co si počneme bez Facebooku. To jsou tak jako témata, které máme předpřipravený v podstatě, když bych to tak měl probrat. A když se vrátím k té trémě, tak určitě jsme tady doporučovali trému, doporučovali jsme tady signál, taky jsme tady mluvili o tom, že signál nešifruje úplně všechno. Tak když bych se sumíroval z posledního měsíce nové zprávy o softwaru tréma, který je Messenger, především byl teda, že jo, na textovou komunikaci, tak jednak oznámili partnerství s novou marketingovou firmou, jestli se nepletu, švýcarského původu nějakého, tak to je jedna taková věc. A druhá věc jsou, že Trema bude mít videohovory. Nebo konkrétně, když už si ji teďka pustíte, tak normálně má možnost videohovorů, což ještě nedávna neměla. Takže pokud třeba trému znáte a nepoužíváte, tak možná tohle může být killing feature, protože na trému třeba přejdete. Nevím, kolik z vás jako používá tyhle ty komunikátory, já osobně teda signál trému mám. Už jsme to tady párkrát o tom hovořili, tak to je jedno z takových možná doporučení, no. Už to jde znovu dokola. Myslíte, že to je to killing feature pro vás? Tady ve Voiceu v chatu. A je to dôležitá feature rozhodne, pretože predstav, že no, Signal ešte donedávna nemal audio a videohovory, respektíve nejakú dobu dozadu nemal, myslím, videohovory. A odporúčať ho kvôli tomu bolo docela problém, ale dnes už je to v pohode. Tým aj bude asi podobná vec, že to a nálepky sú tá posledná feature, čo tomu chýba pre normálnych ľudí. Ale nálepky teďka v signálu jsou nevím, kolik měsíců, že fungují. A Sú, no. no, když už Apple může na svém keynote se chlubit tím, že mají nový emotikony jako zásadní feature, tak proč ne? Je to důležité, no. Ano, a sady emotikonů si můžete vytvářet sami. Nemusíte používat jenom ty, které jsou tam integrované, teda konkrétně v signálu, v trémě nevím, jak to je vlastně ani. Jsem neskoumal, bych se musel podívat. Takže to mně přišlo jako poměrně podstatný, no. V rámci news, který tady občas děláme. A zase jsem ztratil ten program. No ale vážně. Já musím to nalistovat. Moncastýr tam pravděpodobně není, ale Moncastýr je emote, který jsem, když jsem objevil na Twitchi, tak jsem se smál asi 2 minuty. To je ten žabák, co se snaží řídit, točit volantem a moc mu to nejde.
Tak, pak mi přišlo takový zajímavý, už to mezi tím, já už to tady mám poznamený nějakou chvilku, ono se to mezi tím rozšířilo po internetu. A poměrně vtipná historka, že bez tokenu ani mumie. Rozšířila se zpráva po internetu, po sociálních sítích a tak, ohledně události, která se stala v 70. letech údajně. Týká se mumie faraona Ramsese II., u kterého zjistili, že jim trošku plesnivý ta mumie v Egyptě. A dohodli se s Francouzi, že bude převezen do Francie, a aby mu trošku o té plísně pomohli. No ale Egypťani jako měli trošku problém, protože se jednak báli, aby si ho Francouzi nenechali. A druhak egyptské zákony dovolují přestup hranic pouze s platným dokladem. Takže se stalo údajně to, že Ramses II. 2 nebo 3 tisíce let po své smrti, teďka nevím přesně kolik, 1303 before Christ má narození, tak jednak dostal egyptské občanství, jako aby to bylo jasný, že teda, aby to bylo jistý, a druhá mu byl vydán cestovní pas, aby s ním mohl překročit hranice mezi Egyptem a Francií a zase zpátky. A co jsem se tak koukal, tak pravda je, že tohle to se odehrálo. To, co už není zřejmě pravdivé, nebo tohle ta fotka možná, jo, já nevím. Já jsem jich objevil několik, jo, ještě jsem objevil takovouhle. A to, o týdne si osobně myslím, že to je možná fake, nevím. Rozhodně nejsou stejný. Takže objevují se fejkový pasy prostě, jo. Ty fejkový pasy se objevují už spoustu let a ta historka o tom občanství možná pravdivá je, ale nikde jsem nenašla, jestli je to verifikovaný. Ale rozhodně to nebyl tenhle pas, jako vždyť má i strojově čitelný údaje. No přesně tak, to jsem chtěl říct, že jakoby je to, já nevím, jestli tomu úplně říkat fake news, protože to vypadá, že jakoby historicky se to opravdu stalo, že tam ta mumifikovaná osoba na ty 2 roky jela do Francie, aby tam vědci na ní pracovali, ale prostě tyhle ty screenshoty těch pasů, to už jako pravda není, no. To už jsou jako fejky prostě, které se objevují na internetu. No, každopádně pořádek prostě musí být, jako i 3000 let po smrti prostě na překročení hranic musíte mít pas. To mě přišlo jako poměrně úsměvný. Když jsme u toho viděli, že pasy jsou docela nová záležitost, nějakých 100 rokov plus minus. No, po druhé světové válce, pokud se nemýlím. No. A dneska by mohl cestovat, kdo chcel, kam chcel, a nikdo to nekontroloval. Tak dneska se utí zase stačí občanka, že jo? Teoreticky teda. Pokud se ti nestane, že jako já, uděláš to, že ten to lamino, co tam bývalo navíc, že ho trošku ostřihneš, aby se ti to vešlo do peněženky. Cestoval jsem s tím po Evropě, úplně v pohodě. Problém nastal na česko-německých hranicích. Němci, jak jsou důslední, tak si všimli, že to nemá úplně ten formát, který by to mělo mít. Takže mi na hranicích vydávali dodatečný doklad, že já jsem občanem České republiky a že mi smím vstoupit nice. Do Německa. A nemá si odstřihnutý roh, jak se zvyklo robí ještě za Komančou? Ne, já jsem právě jako ustřižený to podél, že jo, to takový ten jako to průhlední, co tam bylo navíc. Jako já jsem nezasáhnul do toho dokladu, já jsem jenom jako trošku zkrátil to průhlední, to lamino. No a jako Němci řekli ne, tak toto je problém. A samozřejmě jako pak už jsem to slyšel i tady v Čechách párkrát, jakože to, já nevím, jak to definovali, že to je prostě jako zásah prostě do nějakého úředního dokladu a bububu. Ale jako jinak s tím zásadnější problémy nebyly, kromě toho, že jsem se půl hodiny tehdy zdržel na těch německo-českých hranicích. No. Já jsem poměrně často cestovala do Německa kdysi a
Měla jsem sebou vždycky spoustu elektronického hrampádí, protože jsem tam něco řešila pro německý Deutsche Telekom. A tak nějak jako se mi spoustakrát stalo, že mi kontrolovali to hrampádí, co jsem sebou tahala, takže třeba... To mě vůbec teda. Nejvíc nadšen byly z externí DVD mechaniky. Ten člověk vůbec nevěděl, co to je, který mě kontroloval. Tehdy. A co na tom kontroloval? To je věc, ne? No, chtěl, ať to jako otevřu a tak dále, a jsem jako tam strávila 10 minut, nabutovala jsem počítač, připojila jsem to, otevřela, dala tam CDčko a... Respektive já jsem snad ani neměla CDčko, toto jako... Co tak to už si snad mohl představit. No, to už není jako úplně aktuální, že jo, sice teďka si zavíráme hranice z úplně jiných důvodů. Ale tohle jako, tenhle ten můj případ jsou dost let zpátky už, tak. No tohle je 6 let zpátky. No. Tak to mně se nestalo teda tohleto. Jakože by mi někdo kontroloval cokoliv, jo, jako možná odevřete kufrek nebo něco takovýho, ale jako... Asi se jim zdálo, že jsem podezřela, když jsem nechtěla chodit skrz ty full body frames, který měli ve Frankfurtu. Aha. Tak. Doufám, že tady pojede video. Který video? Tady někde bylo. Co nám jdeš pustit? Jo. Popopam, to je jedno z dalších témat. Boha, jak je to takhle. Over every... Momentík, už to bude. Tak. Firma Ring je známý výrobce různých webových kamer a dveřních systémů, mám takový pocit, a podobných záležitostí. Lidi, kteří trošku sledují bezpečnost a věci kolem soukromí a tak už o této firmě asi slyšeli, protože oni měli ve svých výrobcích možnost spolupráce s policií, když prostě jste měli třeba webovou kameru namířenou na svůj barák nebo prostě na nějaký prostranství a oni v okolí například vyšetřovali nějaký přečin nebo něco podobného, tak fungovala určitá spolupráce tady prostě s tímhletím výrobcem, kde byli schopni jakoby si dohledávat nějaký záznamy a podobně. A půjde mi to nebo mi to nepůjde, sakra to video. Moment. Okay, first, let's set the scene a little bit. Amazon held a big event on Thursday in which they rolled out a whole new lineup of products. We were expecting Ring to be there. Amazon owns Ring, and we had heard tell that Ring was going to be day points. Ring moment, alarm security chlape. System. So, jo, tohle jsou ty systémy dosavadní. Something, some motion. Teďka mají miniaturního drona, the cam will be able to take off který má kameru. Preset paths to check what's going on. While you are setting it up, můžete se na něj připojit pravděpodobně přes mobil. So the idea is a prostě ve chvíli, kdy on detekuje nějaký hluk, někde v bytě, this jo, tady is security camera. Plus flying drone. Se sám zvedne a odletí do té místnosti, kde detekoval nějaký hluk. So under where the propellers are, and that's going to sit in the base and completely. Takže je to, když nemáte doma psa, tak tam můžete mít takovýhle hlídače. Kde to má výhodu, že se toho hlídače může připojit? Na psa samozřejmě připojíš. No, to by musel mít dogcam nějakou, no.
no, takýchto privacy invasive technológiách, tak pošlo niečo do chatu. A vlastne Amazon začal poskytovať Alexu pre prenajímateľov bytov alebo nejakých rezidencií. Takže ďalšia vec, ktorú máte v byte a nemôžete sa ich zbaviť. No je, to, je to technológie, ja neviem, jestli vyšíšte, ale to vlastne no. Mm. Neviem, aký má tak v prvom rade by som to nechcel, pretože to patrí Amazonu, to je ako, sorry, ale... Právě no, a tak třeba kdyby to šlo přeflešovat na nějaký VNT, nebo já nevím na co vlastně se používá v takovýchto zařízeních. Záleží, co to je za hardware, že jo, samozřejmě. Což samozřejmě v tuhle chvíli asi nevíme. Kdyby to byl schopný někdo si, kdyby si to někdo za těch $250 koupil a třeba to přeflešoval na něco. $250 v Americe a 500 v Česku, čo? To je další věc, že u nás to asi bude něco dražší, no. A tady nám posílá někdo něco. Což se mi odemřelo přesně v tom prohlížeči, který jsem nechtěl pustit. Hele, nechce něco říct profor? Já tam občas něco zaslechnu, ale je to strašně slabě. Máme tady profora. Profor je u mě na 100%. A teď ko mě slyšíš víc? Jo, teď tě slyším. Teď tě dokonce i slyším. Já jsem předtím slyšela něco, co znělo trošku jako tvůj hlas, ale tak jako na 10% hlasitosti. Já jenom jsem se chtěl Růži zeptat, že kdybys to přeflešoval, jestli bys tomu začal věřit. Asi trošku víc, než kdyby to, já nevím, bylo Amazonu, no. Já bych radši doma použil Fosgen, než tohleto. Fosgen? Taky se nechám poučit, rád. To je takový humanitární prostředek na zloděje. Lukli tam mal celkom dobrú poznámku, že poistím aj tak akorát zajímá to, že tam niekto bol a neviem. Možno by to dávalo zmysel v nejakých krajinách, ako je Juhoafrická republika, kde sú lámačky na dennom poriadku a ako obrana, alebo ja neviem, ale pri mne nemá doma nič, čo by stalo za to chrániť viac ako tým, že to poistím. Tak VR bude verze, ktorá bude mít nejaký ty šipečky s nervovým plynem, ne? No? Tak je třeba prostor pro nějaké domácí modifikace nebo pro nějaké alternativy, no? Ale tady už to evidentně někdo začal poskytovat komerčně takovouhle službu, nebo službu, takovýhle výrobek. Já jsem spíš zvědavá, já si chci začít stavět, nebo chcem si začít stavět postupně nějakou domácí automatizaci lepší. Tak jsem docela zvědavá, jak bude fungovat potom rozpoznávání hlasu, protože já nechci používat Google ani Siri, ani prostě Alexu a ty další. Ale chci zkusit Minecraft, já už jsem to párkrát zkoušela jenom lokálně na desktopu a už to začíná celkem fungovat. Ale ještě jsem to neskoušela jako dát jako do praxe. S nějakým opravdu, že jsou různé návody, jak si postavit ten device s mikrofonem a s LED panelem a tak. Tak tohle chci pak někdy zkusit. A to je co za alternativu? Já jsem se právě chtěl zeptat, co chceš používat, když Google je v tom nejlepší. No, Minecraft se to jmenuje. To je open source asistent. Je to jako ten Minecraft od toho, od Sherlocka Holmesa, MYCROFT. To je skoro jako Minecraft. No. Jsem Minecraft ještě nehrála nikdy. Wow. Minecraft? Já to dám do chatu. Minecraft AI? Jo, to je přesně ono.
Má to už spoustu různých napojení na různé věci. Jde to dát dokupy s tím, s Home Assistant serverem a se spoustou dalších drobností. A viděla jsem už i různě jako use case na YouTube, jak člověk prostě řekne, že chce poslouchat muziku a ono to prostě stlumí světla, nahodí to nějaký playlist večerní a tak dále a tak dále. Jo, a má to teda rozpoznávání hlasu? Teda víš, že k tomu rozpráva? OK. Má to rozpoznávání hlasu. Pozorám, že to mám, že mají nějaké dedikované zariadení, jako na asistenta. Mark 1 a Mark 2. Raspberry Pi 3 a 4, jo. Dá se to taky sestavit prostě samodomu. Mhm. A stále to robí nějaká firma, Microsoft AI Incorporated. No, to jenom znamená, že je to hrozně cool. Jako jakmile se něco jmenuje stylu XYZ Incorporated, tak je to hrozně cool produkt. To je důležitý. Tak to jsem neznal. Mimix Text to Speech. Precise word, Wake Word Listener. Uh-huh. Nature language understanding. Takže jediná varianta, keby som niečo takéto bol ochotný mať doma, je práve niečo také, čo ti beží priamo na nejakom device a je to za network firewallované úplne od všetkého ostatného. Okrem samozrejme tej domácej siete, ktorú tu má ovládať. No, na to máš Home Assistant. Však toto. Pretože všetky tie správy, čo sa objavujú o tom, jak ľudia počúvajú tie message, jak u Google, tak u Amazonu, tak u Apple, tak sa mi to moc nepáči úplne. No, to je jedna vec, že pak taky existujú spôsoby, jak zadať hlasový příkaz místo tebe, že jo? Třeba odemkni dveře a podobne. Kolikrát je dokonce tak, že to není slyšitelný lidským uchem, ale to zařízení to rozpozná. Což mi přijde úplně absurdní. Jako. Dobré, byla i ta zpráva, jak nějaký papoušek objednal věci na Amazoně. Ano, ano. Já to asi teďka nenajdem. Jako ono vůbec, ono už to není jenom o těch asistentech, ale to je třeba o různých těch chytrých televizích, protože spousta televizí typu Samsung a další, tak mají už je mikrofon, mají něco jako hlasové ovládání a už jsem párkrát zahlídla, že nějaký security výzkumníci z té komunikace našli od té televize směrem k serverům té firmy, jako že to posílá prostě různé úseky zvuku, nebo snad dokonce přepisy audia, různé informace o historii, prohlížení a spoustu dalších věcí. Což není úplně fajn, no. Jednak to není úplně fajn, samozřejmě jako můžeš být taky zákazník, který proto má pochopení, který chce přispívat k vývoji, že jo. Je jasný, že asi když si přečteš smluvní podmínky, tak se tam ten výrobce ze všeho vyváže a za nic nebude zodpovědný. Ale tak minimálně, aspoň kdyby tam byla možnost nějakého buď aspoň opt-outu nebo opt-inu, že aby si prostě mohl rozhodnout, že teda jako jo nebo ne. Jako. Ano, třeba prostě jsem takový, že mi to vůbec nevadí a chci prostě firmě, která to vyrábí, pomoc s tím, aby v nějakém jejich vývoji a chci jim poskytnout ty data, tak jako proč ne, že jo, ale nechci to prostě jako má možnost ten koncový uživatel zvolit, aspoň teda jako za mě. Hmm. Ale ještě s tím docela souvisí i tě telku. Dneska už se nedá koupit Dump TV a všetky Smart TV mají nějakou funkcionalitu, aby se dali ovládat hlasom. A keď jsem to omylom zmačkal, to tlačítko na dálkovém ovládači, tak mi tam vyskočila obrovská eula, kde jsem ji začal čítať a také věci, že má to bude permanentně nahrávat a posílat do LG a so všetkým musím souhlasit a tak. Mě to docela vyděsilo úplně. Tak jako
No a to jsi mi připomněl jednu moji zkušenost, teda není to s takovýmhle domácím zařízením, ale bylo to konkrétně u Bitcoin bankomatu jedné nejmenované firmy, když jsem se podíval na jejich stránky a tam měli, že jo, co to jako je, Bitcoin bankomat a tak dále, na co se to dá použít, blablabla, mapička, kde najdete naše Bitcoinomaty. A měli tam kromě toho, kromě jiného, i na těch stránkách právě jako smluvní podmínky. No, protože jsem v tu chvíli trošku byl takový šťoura, tak jsem si je začal číst a studovat. A tak nějak jsem prostě si tam, vypsal jsem si nějaký jako věci, které mi přišly trošku jako, že by se mi možná mohly nelíbit a tak. No prostě udělal jsem tu blbost, že jsem si je přečet. Každopádně jsem usoudil, že jsem s tím relativně v pohodě. Došel jsem k tomu Bitcoinomatu. A teď jsem tam začal vyřizovat tu operaci, že jo? A opět mi to dalo přečíst EUA podmínky. A protože za mnou nikdo nestál, já jsem měl čas, tak jsem si je začal číst. A teď jsem tam zjistil, že ty EUA podmínky, které jsou na webové stránce jejich a které jsou na tom Bitcoinomatu, se neschodujou. Já jsem se tam dočet, jako ano, většina z toho byla stejná, ale evidentně prostě jako nevím, jestli na stránkách nebo Bitcoinomatu měli prostě jinou verzi těch podmínek. Takže já jsem tam prostě věci, které jsem si zaškrtal, že jako by možná mohly vadit, tak tam třeba nebyly a to prostě byly tam věci, jo, věci tam, některé věci tam byly, některé věci tam nebyly. Takže jako bacha na to, jo. Prostě kdybych třeba jako postupoval jenom podle toho, že se budu odkazovat na to, co měli na webových stránkách, tak ve skutečnosti při té operaci na tom bankomatu můžete odsouhlasit něco úplně jiného. A je nutné, aby mali rovnakou EULu na bankomatech a na stránce, respektive můžu mít za to nějaký postih, tušíte, či? Nevím, jestli to by asi záleželo, o co by se potom konkrétně jednalo, že jo, minimálně si myslím, že by to mohlo spadnout do nějakého podvodu, nebo pokusu o podvod, nebo něco takového. Ale rozhodující asi nebude to, co leží na nějakých stránkách firmy, jako, ale rozhodující předpokládám bude to, co se ti zobrazí na tom bankomatu, ale kdo to v tu chvíli čte, že jo. A ta desnixová otázka je celkom zajímavá. V podstatě se pýta, že když už počítaš s tím, že někdo ovládá mikrofon a kameru tvého notebooku, že či potom je jedno, že šmíruje a je home assistant. A to je právě to, co by som tvrdil, že není úplně jedno. Jednak protože, když předpokládáš, že máš hacknutý počítač a kameru a mikrofon, tak by si mal to zariadenie reinštalovat. A hlavně typicky ty hackerské skupiny, možno NSA alebo nějaké takéto obrovské špionážné tie, jak sa volajú, agentúry, tak tie možno na to majú výkon, aby to dokázali nejakým spôsobom globálne sledovať alebo tak, ale to nie je úplne to, čo sa nejakým bežným, je treba rozlišiť, pred kým sa chceš chrániť, pretože bežní hackeri nemajú infraštruktúru na to, aby mohli dekodovať všetko, čo hovoríš, získavať z toho text, ten text nejak parsovať a nejaké zaujímavé veci ťa možno získavať. Plus, čo z toho získajú? Úprimne, ak niekto dokáže ovládať tvoj počítač, tak video a obsah mikrofónu je zaujímavý iba pre naprosté minimum ľudí. Oveľa zaujímavejšie je to, čo máš fyzicky na tom počítači, plus kam sa pripojuješ, tvoje heslá a tak ďalej. To sa dá docela jednoducho speňažiť. Kdežto nahrávky, videa, maximálne ťa budú vidieť na videu masturbovať, to je asi takto najhoršie, čo sa môže stať. Tam ako neviem si úplne predstaviť, čo zaujímavejšie by na tom videu mohlo byť. No a hlavne si myslím, že třeba na svém počítači, notebooku, řekneme, že aspoň já mám takový pocit, že do toho víc vidím a dejme tomu, mám šanci nějakou si něčeho všimnout, jako. Na tom home assistantovi pro mě je to jako v tu chvíli většinou, je to black box. Jo. Takže asi si nevšimnu, jako, a i kdybych si všimnul, tak co s tím budu dělat? Nainstaluju tam stejný firmware, který už tam je, jako. Jedině, že bych měl jako ho neaktualizovaný, toho domácího asistenta, že jo. A
No myslím si, že si hlavně nevšimnu, no. Pri tých home asistentoch väčšinou vôbec nad tým nemáš kontrolu. Teda keď to nemáš nejak... No, napríklad vôbec nemáš prístup k tomu, ako sa ti aktualizuje v tomto prípade, čo mám ja doma Google Home Mini. To je proste zariadenie na sieti, ktoré nepatrí tebe. No. Asi tak, no. Přesně tak a navíc ještě tam je další problém a to je to, že ve chvíli, kdy si tam ten výrobce dá nějaký backdoor, tak samozřejmě, že on nemusí být jediný, kdo o něm bude v budoucnu vědět. A v tu chvíli, když se k těmhle těm informacím dostanou nějaký skupiny, které začnou mít nějaký zájem i na tobě, tak tomu samozřejmě nějak nezabráníš a jediný, co s tím můžeš dělat, je kontrolovat si ten traffic, který ti odchází ze sítě. No a kolik z nás to dělá? Teda z nás to možná někteří dělají, ale kolik normálních lidí to dělá, no? Mě by zajímalo, proč má Arisun Google Home Mini, keď má Maca a iPhone. No. Dobrá otázka, nepamätám si. Prečo by som si mal kupovať overpriced vec od Apple, keď im poriadne nefunguje ani tá na telefónu? Dobre, zdržím sa ďalší poznámok o tomto, o Apple. A už na tá dlhšie sedí otázka od ředidla. Keď ju zobrazím. Teď mi to jsem to robil. Sebral z myši. Otázka je, či... Prosím? Teď mi to úplně sebral z myši, ale dobrý. Povídej. Story jako. Jednou dobu jsem to robil, keď byla taká docela rozšířená. Vlastně v začátku Airbnb bylo docela běžné, že se dostávala do médií zprávy o tom, jak v různých Airbnb byly právě doma schované sprchy do... sprchy. Kamery v sprchách. Dobre, sprchy neboli schované kamery v sprchách, takže vás natáčali, jak sa sprchujete a podobne. A on to teda bol väčší problém pre ženy, pretože natáčanie na ich chlapov není väčšinou úplne speňažiteľné jednoducho. Na druhú stranu mi to nebolo úplne príjemné tá predstava, takže som kontroloval aj hotely, aj Airbnb a takéto miesta. Ale neviem, no, prestalo ma to baviť úprimne. Úplne som na to zabudol, vypadlo mi to z mysle a nekontrolujem to, ale asi by som mal. Na druhou stranu, tento rok som nikde nebol, takže to nie je zase taký problém. No, kdo tenhle rok niekde byl? Ja som bol týždeň na Slovensku. A potom som sa vrátil do tejto morovej Prahy. Tak tady sice máme covid, ale aspoň nemáme tak drsnou karanténu, že jo? No mimochodem, ještě to možná na Slovensku je, že tě zavřou na 14 dní se všema dalšíma covidákama, nebo už to změnili? Ty jo, mám pocit, že keď se vraciaš, tak musíš mít buď negativné, maximálně 3 dní staré to, potvrdenie, alebo alternativně tě zavrú, respektive sa sám zavrieš po príjazde do Bratislavy, respektive na Slovensko, na 5 dňovú karanténu, počas ktorej ti pridelia niekoho, kto ti príde urobiť test. A na základe toho sa uvidí, čo ďalej. Ale seš doma teda. Jsi u sebe doma. Jo, a samozřejmě celá tvoje rodina, všetci, co s tebou žijí, jsou potom těž v karanténě. Z začátku to bylo nějak úplně šílený, jako, co se pamatuju. Jo, teda, začátkem roku to bylo jako úplně jinak, že jo. Tak tam mali nějaké odchytné centra, kde umístěvali lidi do karantény, pokud se nemýlím. Koncentráky, no. Vole. Máme tu ešte otázku od Luka zase a tu by som možno mohol odpovedať niekto, načínač Wink Wink, kto má nejakého home asistenta, pretože ja som to všetko povypínal a odstránil. No, ja mám doma ten Home Mini, ale ako asistenta to nepoužívam, mám to zapojené do HAS, to je home asistent IO, a akurát to použijem ako normálny speaker bluetoothový. Já jsem nikdy takový zařízení neměl a tohle je přesně ta funkce, kterou bych hodně zvažoval. Jestli vůbec jako tam mít.
Ale bohužel, jak jsem říkal, jako tomu těm hlasově ovládaným zařízením prostě ve chvíli, kdy někdo je schopný třeba vygenerovat hlas, který je podobný vašemu, říkám, nemám s těma zařízeníma přímou zkušenost, ale co jsem tak slyšel různý reporty, tak vlastně teoreticky přes ten hlasový příkaz můžeš nadefinovat další jakoby příkaz, že jo? Jestli to tady je schopný někdo potvrdit? Pokiaľ viem, nové príkazy do Googleho nevieš pridať. Jedine, že si urobíš nejakú aplikáciu online a musíš to vyklikať. Musíš potvrdiť proste, že aby mala táto aplikácia prístup k tvojemu zariadeniu a je to normálny web proste. Jasne, ja mám pocit, že ale nejakým trikem to práve šlo. Ale je to možné, že to bolo s použitím tohletoho. Dopadne, ja to mám síce pripojené do siete, ale ten účet, s ktorým to používam, tam nemá nič kalendári, tam nechodia e-maily. To je proste dedikovaný účet na takéto veci. Takže ak by niekto rozmýšľal o útoku, tak že proste povedzme, že to máš v nejakom shared domove alebo v kancelárii. V minulosti sme to tak mali. Tak. Rúžo, pridá sa nám nejaký duch. Jo, já vidím, jo. To je, asi jsem neoznámil, měl se k nám připojit Honza Dušátko a se svým nějakým příspěvkem ohledně, já jsem to vlastně říkal, ne, ohledně šifrování, říkal jsem to v těch tématech. Slyšíme tě, Honzo? Tohle ne, nemá ani mikrofon, ani sluchadla, takže asi ještě nestavuji. Má ještě vypnutá sluchátka, takže máš krásný pozadí, zlo. Ďakujem, ďakujem. A moc to blikalo, tak som dal naspäť toto. A bude ti to nejak autofokusuje, že jo, je tá kamera. Jo, to sa tiež dá zapnúť, to je... Hele, jenom toto. K tomu home assistantu a tak, co do toho zapojovať, co ne. Ja popravde, mne sa líbí spíš takovej ten spôsob mít jakoby dva oddelené okruhy. Kde prostě má člověk nějakou zabezpečovačku, co není připojená vůbec na nic. Má nějakou záruku, že bude fungovat na rozdíl od samodomo postaveného serveru. A na to jako zámek a tak dále klidně připojím. Ale jako na Home Assistant server, který bych si sama postavila, byť s open source věcí a tak dále, tak na to si chci dávat prostě jenom tak jako odečty, teploty, nějaký jednoduchý řízení teploty v baráku, ale s tím, že to nebude primární řízení, což se dá taky udělat, že ty systémy prostě jsou primárně řízen tou věcí od výrobce a ten Home Assistant server tam prostě jenom občas může poslat zprávu zvyš teplotu o kousek a tak dále. A když prostě to selže, tak neselže vytápění. A tak. No, já jsem si... Presne, v tomto prípade automatizácie, ja tam mám, ja mám doma veci od IKEA, ktoré sú čisto lokálne, bežia po Zigbee. A mám tam teda žalúzie, ktoré som si kúpil, ktoré sú ovládané na diaľku, pretože tam mám strašne hacky upevnené na okno. Keď som to manuálne dával dole, tak to zvyklo padať, tak aspoň mi odpadol z toho ten problém. Každopádne, ja tam mám veci lokálne na tom Home Assistant serveri a jedna cool vec, čo som spravil, ja mám elektrické vytápenie v izbe a keď som si tam pripojil do toho teplomer, tak Home Assistant má feature, kde môže vlastne akékoľvek zariadenie switch vypínač a urobiť z toho termostat, takže mi stačilo mať teplotu v izbe a ono to sledovalo tú teplotu v izbe a podľa toho zapínalo, vypínalo korene v izbe. Takže sa mi to cez zimu udržiavalo na nejakej rozumnej teplote. To je zaujímavé. A koľko ti to stalo potom na peniazoch? Vieš čo? Stačilo kúpiť asi 15-eurový Zigbee diaľkový vypínač z IKEA. Myslel som na elektrínu, lebo predpokladám, že si tam mal teplejšie minulý rok. Elektrínu som netrackoval, ale môžem to tento rok vypočítať nejak. Bolo by zaujímavé to porovnať, pretože no vlastne ono je to aj tak neporovnateľné, pretože teraz budeme všetci celú zimu doma, takže je to úplne jedno. No jo, ale bolo by zaujímavé vedieť, koľko vlastne utratíš na elektríne, keď máš elektrický vyhrievač takto celú zimu. Jak to asi hej.
Ne, že bys tam zapil nějaký smart meradlo, abys mal smart v tom home assistantovi zase připojené meradlo toho, co ti kolko spotřebovává. To bohužel mám doma. Ah, okej. Okay. Ale leží mi to na poličke. Myslím, že zmínka o tomhle projektu ESP Home, který poslal tady Rachela, že už tady byl, ne? Je mi to povědomí, no, teda. Bylo to, ale... Bylo to, je to šele, co jsem posílala, ale... Je to samozřejmě k tématu, tak je v pořádku. Ale je to k tomu tématu, k home assistantům. Takže jako open source řešení, jo? Nebo? Jako jak to šele, tak ten projekt ESP Home jsou dost podobný. A v podstatě to umožňuje dálkový ovládání prakticky čehokoliv v domě. Mekve to teda dokonce. Hromady senzorů. Ale profore, nechceš město ťukaně něco povedať? No dobře, já to klidně řeknu. Já jsem jenom nechtěl skákat do řeči. Acceptus tam psal v chatu, že by zámek na home assistanta nikdy nepřipojil. K tomu je asi jednoduchá poznámka, že když už bych teda tyhle ty věci domů pořizoval, tak asi bych volil víc výrobců. Ono to bude potom nejspíš asi o něco dražší, protože ty výrobci většinou lidi tlačí k tomu, aby měli homogenní řešení a všechno od jednoho. Takže potom asi víc výrobců bude dražší, bude složitější, případně nějaká integrace a podobně. Zase to potom bude bezpečnější ve chvíli, kdy si rozmyslíš, co připojit do netu, co nepřipojit. Jak říkal Sasan, jak je tam docela zásadní věc, o tom už jsme se bavili i minule v souvislosti s tou IPv6, mít domadu rozdělenou na několik segmentů, kam si člověk bude připojovat kamarády, kde bude mít svoje kompy, kde bude mít nějaký chytrý věci a kde bude mít případně ještě úplně něco jiného. Takže ono se s tím dá fungovat, akorát to člověka potom, když to chce mít bezpečnější, přijde dráž. Co se týče toho designu, tak samozřejmě tam to je také jako jedna věcí ke zvážení, jestli ty asi často ty zařízení potřebují mít konektivitu do internetu, že? Protože bez toho jako spousta asi funkcionalit nebude fungovat, takže otázka je, jak často se to aktualizuje, jestli samo, nebo jestli to člověk musí mít, nějak hlídat. Jedno jako z doporučení, který jsem viděl, tak mi přišlo rozumný, prostě mít jakoby vyvedenou síť, která je vlastně zapojená před firewallem, že jo, vlastně jakoby DMZka, akorát, že třeba nepřístupná zvenku, aby to vlastně jako nebylo součástí vnitřní sítě. Provozuje to někde takovýmhle způsobem. Já vzhledem k tomu, že takovýhle zařízení vůbec nemám, tak jako nejsem schopen o tom nějaké detailně nic reportovat. Jako je možné mať tyto zariadenia iba po lokálnej sieti, jak teda hovoríš o rôznych zariadeniach, ktoré sa môžu integrovať, ja neviem, z Google Home. Ku príkladu, Xiaomi zariadenia síce musíš zaregistrovať cez ich appku, keď to chceš robiť oficiálne, ale ten ich protokol je zreverzovaný a môžeš to kľudne odpojiť od siete a bude ti to bežať iba lokálne. A když, a hlavně zase, co říkal profesor, když budeš používat různý výrobce, tak je asi bude dost jako nejednoduchý řešit kompatibilita těch výrobců, předpokládám, že jo. Já třeba co tady doma mám teda, tak můj PlayStation a můj set-top box jsou jako zapojený před firewallem, že jo. Přesně jako z tohohle důvodu, no. Nejsou součástí jako vnitřní sítě. Tak. Tak jo, jdeme dál? Pojďme dělej. Jdeme dál. Téma se vyčerpalo.
Já jsem tady měl úplně hyperaktuální zmínku o dění v Bělorusku, tak možná už se někteří zapomněli za tu dobu, že nějaký Bělorusko existuje, před nějakým měsícem to bylo ve zprávách. Někteří z nás mají samozřejmě paměť jako rybičky, takže už možná nevědí, že nějaký Bělorusko existuje, tak ještě pořád se tam protestuje proti výsledkům voleb a teď je relativně čerstvá zpráva, že se podařilo do státní televize, která normálně tlačí propagandu podporující aktuálního pravděpodobně nelegálně zvoleného prezidenta, takže se jim tam podařilo protlačit do vysílání záběry protestů, které probíhají, ale ne do televize, ale do stránek té televize, pokud jsem to teda správně zachytil. Což je zpráva, kterou se dočtete na našich českých pravodajských webech. Já když jsem se podíval teda na Twitter, tak to vypadá, že pod útokem jsou i další státní weby. Teď jsem si tady kliknul ne úplně jak jsem chtěl. Je tam nějaká skupina... nebyly to záběry těch samotných demonstrací a toho, jak tam policie tím mlátí demonstrantů a jak jich unášají a podobně. A našel jsi to někde? Ty záběry? Viděl jsem nějaké krátké video z nějaké reportáže, ale neviděl jsem víc. Jo. No já totiž jsem to chvilku hledal, ale nenašel jsem to, ale našel jsem právě zase zmínku tady o tom, že se teda útočí i na jiné weby. Takže jako politika se dneska dělá i na internetu. Takže cílem útoku samozřejmě ministerstvo vnitra, že jo, a tedy. Tady ani nevím, co to je za stránku, bylo to by, jestli to ještě běží vůbec. Čert ví. Nevím, pro mě je rozsypaný čaj. Každopádně, pokud někdo chcete trošku sledovat dění v Bělorusku, tak můžu doporučit FBI, FBAE, na Twitteru poměrně dobře o tom reportuje. No, u nás jsme měli v televizi výbuch atomové bomby, tak tady v Bělorusku ještě to neměli. V Bělorusku televize byla napadena jenom přes webové stránky. Připadlo mi to jako zajímavost, no. Přijde nám dneska zajdý, nebo ne? Mám pocit, že ho nikdo nevolal. Aha. Já jsem se se zajdým o téhle katovně nebavila teďka. No, já jsem tam totiž měl takovýto téma s tím PPOE, což je téma, který vy jste rozjeli někde na Twitteru nebo na Jirce nebo nevím kde. No, já jsem to nadával a on mi vysvětloval, proč to je v pohodě. Přišlo mi to poměrně zajímavý a proto jsem to dal do tématu, že byste na to možná mohli navázat. A to bychom možná mohli odložit na další tu, nebo mohlo by to z mojej strany jednostranné držkování na PPPOE, takže nevím, či to je úplně adekvátné. Zajdy by to rozhodně obhajil docela na úrovni. Jo. No tak otázka je, jestli se Zajdy připojí třeba příště, že jo? Když mu dáme vědět, tak si myslím, že se připojí a rád. Jo. Ale jako zkráceně jde o to, že jsem si prostě pořídil místo UPCčka optiku od T-Mobile a když jsem se díval do toho routeru, jak je to připojený, tak jsem tam viděl to PPOE, že jo, a když jsem to psal Štefanovi, tak ten z toho byl trošku nesvůj, no. A s tím nějaký problém. Nebylo mi jasné, pročo priamo zapojení Ethernet je ještě potřebné tunelovat někam ďalej. Přišlo mi to jako dost vrátené, obzvlášť když je to optika. Ale bylo mi potom od Zadyho vysvětlené, proč to existuje, ale nechcem to úplně zrakviť každopádně. Vysvětlovat nějak po svojom, alebo jak to nazvám. Ano, přesně tak. Ježíši Kriste, PPPOE. Přesně. To byla přibližně moje reakce na to. No a vidíš, že se to dneska běžně používá, no. No, ty vole, běžně se používá hromada technologie, to neznamená, že to je úplně správně. PPPOE máš na DSL-ku, já to ještě dokážem pochopit. A na optiku to dve úplně prasa z mého pohledu. Ale Zajdy má možno jiný názor. Ne, hele, jako mě to zatím funguje.
Ne, tak jako ta technologie funguje, akorát balíš každý paket ještě do dalšího paketu. A je to úplně jako, nevím. Jako nevím, z jakého důvodu si to T-Mobile vybral. Na zdraví. Zajdy vysvětloval, že to bylo kvůli tomu, aby to mohli mať zo všetkých miest skoncentrované na jednom bode, kde to kontroluje nejaké bezpečnostné prvky, aby to nemuseli mať, aby mohli mať iba úplne tupú prístupovú sieť a potom cez ňu sa pripoješ v podstate kvázi VPN-kou cez to PPPoE, ktoré je nejakým spôsobom autentizované. Je pravda, že prostě v tom roku je zadána nejaká identita toho mýho zařízení, ale to už to já jsem vůbec nenastavoval, to prostě takhle jako přišel technik, zapojil to a změřili jsme, jestli to jede a ono to jelo. A ono to asi ničemu nevadí, len to jako další vrstva, která je z mojho pohledu zbytočná na té linke a já mám radši věci, které jsou jednoduché než komplikované, obzvlášť co se týká sítí. Dobrá. Tam je ještě potom problém v tom, že to potom na druhé straně musí nějaké další zariadenie zase rozbalovat a posílat to dále jako klasické IP. Takže nevím prostě. No. Jo, já nechám to tady. Dále. Nechajme to na diskusiu za Zajdým. Okej. Okay. Hele, já jsem tady měl zmínku, protože jsme tady taky na Twitchi a jsou tu lidi, kteří gamesej asi a tak mimo jiné, anebo všichni máme v počítači skoro nejvýkonnější komponentu dneska grafickou kartu a poměrně čerstvá, relativně čerstvý, nebo zpráva, která v poslední dobou hejbe tímhletím světem, je právě to, že NVIDIA bude představovat nový grafické karty. Doteďka v podstatě takový ty jedny z nejvýkonnějších normálních karet, ano. Až budete příště něco připravovat, jo, tak si ty, jako já, tak si ty klávesové zkratky nastavte tak, abyste si je pamatoval intuitivně, a ne jako já. Dobře. Pardon. Budíš ti odpustené. Takže donedávna jedny z nejvýkonnějších vlastně karet, který se tak běžně kupovali třeba na těch gamingových PCček, tak byla řada RTX 20. To znamená, to označení vždycky bylo 20XX nějaký čísla, že jo? Teďka ty nový karty RTX 30, některým spadla brada, protože mají být násobně výkonnější, takže se o tom vedou široké diskuze. Jednou z velkých výhod, která tam má být, tak se uvádí ray tracing, takže už jsem viděl prostě někde článek o tom, jak Minecraft bude krásně nasvětlený. Prostě hezky osvětlený kostičky a tak. A jako je fakt, že prostě ten jako grafický posun tam je tam i ten výkonnostní posun. Jsou tam uvedli vlastně několik variant, kde ta nejdražší samozřejmě nedává úplně smysl pro normální použití. Ale jsou určitě lidi, kteří prostě jako řekněme, je to cílovka, spíš asi ty levnější karty. To jen tak jako pro kontext a já už, protože jsem vedl několik různých diskuzí s různýma lidmi o tom a já bych tady rád doporučil, možná někdo má třeba lepší, ale mně se vždycky jednak v diskuzi, jak v praxi vyplatilo použít jeden srovnávač konkrétní. Hned jak to najdu. Tadyhle ten. Kdybyste uvažovali, jestli chcete zupgradeovat, tak na gpu.com je formulář. Tak, který mi teďka nefunguje, proč? Nevím.
Protože ta adresa je špatně. Mně se odporila. Jo. GPPUček? Jsou tam asi, možná. Místo yes. Jednoho. Ano. That's the problem. Tady je takový formulář, kde si dáte, tohle to je první kombinace, druhá kombinace a tu srovnáváte, jo. Samozřejmě je to na základě nějakých informací o tom, jaký existují karty, jak jsou výkonný a tedy. A v podstatě vyberete si tady typ karty, v podstatě to umí téměř všechny, co existují, tak to zná. Než vyberete typ, pak tady ten konkrétní typ, který máte, že, protože typ karty určitý od NVIDIA. Co zas? Ti do prdele. Tak může být od různých výrobců, že může, tady je Asus prostě a další. Vyberete si k tomu CPUčko, který máte a kvalitu, který chcete dosáhnout, ultra kvality, high quality, medium quality. To znamená, můžete si tady naklikat třeba, že když vyměním grafickou kartu, tak srovnej mu jakoby výsledek, co jaký to ve výsledku bude mít nějaký výkon, že jo. Je to samozřejmě generovaný tato tabulka, takže je potřeba ji trošku mít jako umět interpretovat, ale jsou tady nějaký ceny, kolik to má odběr, FPS, který se dá dosáhnout, a pak je tady poměrně asi důležitý textík, který je občas schovaný takhle blbě mezi těma reklamama, ale ten Our Verdict, kde je to vygenerovaný rezumé, ale který vám třeba řekne, že jako sice si koupíš super drahou kartu, ale s tím tvým kompem, který máš, to stejně nevyužiješ, protože tě bude brzdit CPUčko, nebo prostě za ty prachy nikdy nevyužiješ toho výkonu prostě té karty, jo. Takže tohle je srovnávač, který rozhodně bych mohl doporučit. Hodilo se mi to v mnoha spoustě diskuzí, GPUček.com. A pokud o nějakém upgradeu uvažujete, tak tady se to můžete poměrně pěkně srovnat. A v mezidobí se objevil jeden článek a jedno video. Těch videí je samozřejmě víc než jedno. Nevím, a já jsem viděl tohleto a týpek tady do píči reklamoval. Týpek tady vysvětluje, že není samozřejmě karta jako karta. Now, Igor's lab did a very good write-up about the various capacitors that are on the back of the GPU. We'll use this guy here for reference. This is the EBGA GeForce 3080 XC3. Fortunately, a lot of these open backplates now allow us to see what's going on behind the GPU. And if you take a look at this arrangement right here, this is the backside of the GPU. In order to get the cleanest power to the GPU, you want the delivery as close. Ano. A slyšíš ten zvuk z toho videa, nebo ne? Ne. Aha, dopadne. Ale počkej, to nepočujeme my na Discord. My to nepočujeme. Tak, jasně, na streamu to je. V podstatě týpek se tady říká, že jsou určitý komponenty, které když jsou v jakémkoliv hardwareu, konkrétně tady jsou to nějaký kapacitory údajně, tak že je potřeba něco vyzařujou, že jo? To znamená, často jsou tam nějaký takovýhle jako různý krytky a tak. A že to, co oni vlastně zjistili, že v těch kartách záleží dost vlastně jaký, třeba od jakého výrobce máš tu kartu. Že tady je konkrétní příklad, kde on tady vlastně jakoby jsou plošky na řekněme jakoby 6 pozic na nějaký čipy a teď podle, ty si koupíš kartu, nevím, nějakou RTX 3080 nebo kolik, to je celkem jedno, ale buď máš ji od Asusu, máš ji od MCI, máš prostě jiný model, je to jakoby plus minus by to měla být stejná karta. Ale někdy jsou osazený tadyhle těma levnýma variantama, to jsou tyhle ty placky, anebo těma dražšíma. No a už se začalo ukazovat v prvních testech právě těch karet RTX z řady 30, že prostě některý crashujou. A pozor, crashují pri overclockování.
Ano, Krišu, to jsem chtěl říct, že úplně stejně jako existuje na CPUčku CPU boost, tak na GPU, na grafických kartě je GPU boost. Je to o tom, že to CPUčko, GPUčko jede na nějaký takzvaný základní frekvenci a dneska už se běžně nedělá takzvaný overclocking, to znamená, že bys to nastavoval, aby to jelo na vyšší frekvenci, vyšší výkon a tak, ale vlastně ten hardware to dělá sám. To znamená, ve chvíli, kdy on usoudí, změří si, že má rezervu v odběru energie, že není zahřátý natolik, že by se mohl jako klidně ještě zapotit trošku víc, tak zapne ten GPU boost a vlastně jakoby snaží se ze toho hardwareu vyždímat víc. Problém je, že prostě když jsou použity ty levnější komponenty, tak ne úplně všechny to zvládají správně. Jo? A teď tady prostě on tady v tom videu potom postupně rozebere několik různých karet a samozřejmě čím levnější komponenty jsou použitý, tak obvykle tím víc crashujou. Naštěstí, ačkoliv je to vlastně chyba hardwareu, tak je řešitelná updatem firmwareu, který bohužel bude muset udělat to, že ten GPU boost prostě nebude hnaný do takových výkonů a bude se víc blížit tomu ty nějaký základní frekvenci, že jo. To znamená, ten overclocking nebude tak jako přeboostovaný, nebo jak to říct, no. Takže tohle jsem třeba ještě jako nikde nezachytil, že by o tom někdy byla zpráva, tady vidíte prostě 5 švábů placatých, tady jsou 4, jo, je to prostě jiný výrobce. V podstatě plus minus by to měla být ta samá charta, že jo. A mám pocit, že zrovna v této části videa na spodku ukazuje 3090, že to nie je úplně ta samá karta, ale ano, to, čo hovorí Ruža, tak to na vrchu, ten, kde ich 5, je referenční design. To na spodku myslím, že porovnala s 3090, kde ich dokonca 4 tie je horšie a 2 tie lepšie. A tie lacnejšie karty majú 0 tých lepších a 4 tie horšie. Jo, mne nejaká 3090 vôbec nezajímá. Ja si čekám na AMD. To je další věc, že ano, mají super grafiku. Od AMD, já nejsem fanoušek AMD, ale jako, ale tenhle ten problém AMDčko může mít taky, jo, to je jako principiální problém. To ne jako, že by chtěl, že by chtěl hejtovat prostě jenom tuhle tu řadu u Nvidia, já jsem fanoušek Nvidia v podstatě. Já jsem byl těž, dokým nekoupili ARM. Ne, hele, já kupuju poslední roky AMDčko čistě z pragmatických důvodů, protože jedu většinou na Linuxu a já už prostě nechci riskovat Nvidia, protože jsem s ním měl vždycky problémy a pokud vím, tak jejich politika kolem Linuxových driverů je pořád stejná. Když to AMDčko má prostě open sourceový driver v kernelu někde a funguje to prostě tím prstu. To je hodně odvážné tvrdenie. Ja som pred rokom vracal rockstarý laptop do práce, pretože to bolo postavené na AMDčku. Procesor fungoval OK, ale tá grafika to bola tá Vega. Uznávam, že to bol jeden z prvých laptopov na trhu s tou grafikou integrovanou, ale fakt za rok to nefixli, proste permanentne nejaké issues. Keď som tam mal pripojený externý monitor a lokal som display, tak po odloknutí zase nefungoval, musel som rebootnúť počítač, že by to začalo fungovať a podobne fakt ako tragické veci. Takže to, že majú odladené drivery, by som úplne netvrdil, že je to lepšie ako Nvidia, je možné, to ako neviem. Nvidiu som nikdy nemal, pretože nebývajú integrované na tom na procesoroch, takže nemám to kde a jak vyskúšať. Ale úprimne na Linuxový box jedine je tie Intely a ich grafiky, lebo tie mi fungovali vždycky a so všetkým. A AMDčko ako procesor mám na desktope, ale grafiku chcem stále od Nvidia. Tak hele, ja mám na desktopu už třetí AMDčko za posledních pár let, od té doby, co začalo AMDčko dělat ty nový drivery. A nemám s tím vůbec žádný problémy. Jako nic. No, ono je docela, počkej, hovoríš, že na desktopu, že? Na desktopu jenom. No to bude možno ten rozdiel, pretože na laptopoch jednak fakt to bol bleeding edge hardware, takže ako asi nie je úplne košer to porovnávať. Na druhú stranu,
Já třeba nevím, já vůči jako AMD nemám nic osobně, ale já kdykoliv jsem dostal do ruky nějaký AMD hardware, jakože jsem třeba slevil z toho, že můj počítač nebude Intel, ale že to bude AMD, tak mě se tam vždycky děli strašný duchařiny prostě. A mě, já mám teda desktop na hry s AMDčkom a je to úplně super. Tady jakože pod Windowsem to funguje luxusně a nemám s tím jediný problém. A ty grafiku jsem nemal od... No mal som tu jedno v tom laptope, to bolo úplne strašná. Mal som inú grafiku ešte v laptope predtým, keď som ešte kupoval akože herný laptop a bola od ATI a ešte od Asusu dal laptop a tam to nefungovalo ani na Linuxe, ani na Windowse, to bola fakt tragédia. Takže u mňa skúsenosti s AMD grafikami iba samé horšie. No? Takže mi to skôr pripadá, že to záleží kus od kusu. Co pan Dušátku, už si zapne mikrofon? Tady ten pode mnou. No, jinak to jako na desktopu, když už se bavíme právě o těch normálních grafikách, ne o těch v notebookích, tak jako, hele, já mám prostě zkušenost takovou a už to nechci opakovat. Ne, dokud prostě Nvidia nezmění politiku kolem Linuxu. Jako na notebookích mívám problémy i s Intelem a Linuxem, ale to prostě to je tím, že do notebooku, pokud si člověk nekoupí fakt nějaký ThinkPad nebo něco takového, který má v sobě čistě Intelí věci, tak prostě tam může být cokoliv. Tam nemusí fungovat Bluetooth, tam nemusí fungovat čtečka otisku prstů, tam nemusí fungovat jako půlka toho device. Nejhorší se v tomhle byly vždycky Acery. Nevím, jak jsou na tom poslední roky, ale kdykoliv jsem měla v ruce Acer a Linux, tak to bylo peklo. Světěna tam celkom trefná poznámka od Snixa. Která? Že se máme vrátit naspět do bezpečnosti. Odhlasovat, že či je lepší AMDčko nebo Nvidia a jíst dělej. Tak já jsem Team Green. A co je Team Green? Já mám i správnou barvu oblečení, takže já jsem Team Red. Já mám správnou barvu pozadí jako kočičky. Nějak si to nechce zaostřit. No já to nevím zaostřit ani očami totiž, to je taky ten 3D obrázok. Jo, aha, takhle. Podložka pod myš. Používáš ju, alebo ju máš na to, aby si to ukazoval ľuďom? Áno. Ja mám jedu. Nice, priesvitného dokonca. Uh-huh. Čia. Dobre, tak ideme na ďalšiu tému. Čo náš kolega Duch, už sa to pripojí aj do audia? Bylo by to fér, bylo by to fajn. Duch slyší a poslouchá. No, vítáme duchov. Vítej, vzývali jsme dostatečně, aby přišli i duchové. To znělo jak z nádrobí. K čím začnem? No ty jsi říkal, že budeš něco povídat o autenticitě těch šifrovaných zpráv, jak já jsem to přeložil. No, já teďka pokouším poslat právě do chatu odkaz na... Já tam klidně pošlu, jestli to PDFko myslíš? Jo, já to zkusím ještě poslat tady jednou ve streamu. Že na Twitchi se mě to nedaří odeslat, nevím proč. To teďka asi úplně nemusíme řešit, každopádně pokud tady chceš něco, buď to můžeš vyzdělit obrazovku, nebo to budu ukazovat já. V tuhle tu chvíli je to jenom informace, tady vlastně se jedná o práci Paula Gruba, který zhruba před 2 lety poprvé přišel s variantou útoku na polynomiální Mac algoritmy, to jsou takové ty věci, jako je Poly 1305 nebo jako je Ghash v rámci GCM modu. Jo, jinak prosím tě, na nás jednoduše, jo, na nás jednoduše.
Dobře. Já možná zkusím jinak, já zkusím nasdílet jednu část. Teda si musím zjistit, jak se to dělá, takže chvilku poprosím o strpení. Nejde o to, že někteří bychom to nepochytili, ale chceme, aby to pochytili i ostatní. A Honza Dušátko jinak teda, jedna z jeho aktiv je Crypto Session, co to jmenuje? No, pro formě tady nedávno vychvaloval. Ano, on pořádá školení, kde pokud chcete něco vědět o šifrování a narazíte na takový divný písmenka, jako třeba TLS 1.3 ASGCM, tak a chcete vědět, co to znamená, tak Honza vám to určitě je schopný odškolit a vysvětlit. A to asi i hodně podrobně. Je vidět to, co tam ukazuju? Je to vidět, ale už to musí explicitně zapnout, aby to vidělo. Když najdu tu správnou klávesovou zkratku a přepnu to, tak to bude vidět. Dobře. Já se přiznám, že teďka momentálně, jak se to snažím sdílet, tak jsem ztratil kontrolu, takže poprosím, když tak, o nějakou zpětnou vazbu. Jo, no přesně tohle jsem mi myslím ukazoval a tím si vyděsil i mě, jo, prosím tě, takže. Ono to zní strašně šíleně. V tuhletu chvíli používáme několik algoritmů pro kontrolu zprávy, takzvaných MAC algoritmů. Omlouvám se, tohle to byl pes. Ty algoritmy mají za účel dát nějakým způsobem vědět, jestli zpráva, která byla odeslaná z jedné strany, přišla na druhou stranu neporušená. Většinou se používají nějaké HMACy, což je nějaká varianta složených MAC funkcí, které využívají takové ty SHA-1, SHA-2. SHA-3 díky architektuře vlastně takovouhle záležitost nepotřebuje, ale také se občas objevuje. A nebo druhou variantou jsou vlastně funkce, které jsou založené nikoliv na hash funkcí, které vlastně v jádru mají nějaký kompresní algoritmus, ale používají nějaké operace nad polynomy. Ono je to krásné, rychlé. A vlastně ten Paul Group přišel s útokem, který pojmenoval Invisible Salamander, který ukazoval na to, že je možné na to nějakým způsobem útočit. Pro vysvětlení je potřeba vidět, jak vlastně funguje ten Ghash nebo ten GMAC, případně jak funguje ta Poly 1305, ale pro urychlení. Místo toho, abyste dělali nějakou kompresní funkci, tak tam děláte nějaké operace nad těmi polynomy. Jestli někdo z vás bral matematiku, tak násobení v konečném tělese, nebo přesněji nad rozšířením tělesa, vlastně používáte nějaké neredukovatelné polynomy, nebo jak bych to nejlépe popsal. S tím, že vlastně na začátku vygenerujete nějaký vstup, který jde do té funkce, pak přidáváte asociovaná data, což jsou informace, které můžou být třeba i z hlavičky paketu nebo něčeho podobného, a pak vlastně šifrujete vlastní, nebo pak vlastně děláte kontrolu toho vlastního, těch vlastních šifrovaných dat. Takovým způsobem se to spočítá, na konci se přidá dílka, inicializační vektor, vypadá to krásně, ale má to několik věcí. Za prvé ty funkce nad konečnými tělesy, nad těmi polynomy, mají jednu zradu. Nejsou vnitřně bezkolizní. Ono, ty klasické HMAC funkce jsou samozřejmě kolizní. Máte tam nějakou pravděpodobnost, když máte třeba 256-bitový hash, tak máte tam narozeninový útok, takže máte polovinu 1:2128. Což je krásný. U těch GMACů by bylo krásné to taky mít. Bohužel se zjistilo, že máte pravděpodobnost při nějakých podmínkách, třeba 2:17 nebo podobný počet kolizí, to, které můžete najít relativně jednoduchým výpočetním procesem. V tuhle chvíli jsou zatím mechanismy, které využívají vlastně ChaCha 20 a ASGCM modu, relativně bezpečné, protože není zatím praktický útok, který by to dokázal udělat za nějakých podmínek.
Ten útok, ten Invisible Salamander vlastně spočívá v tom, že vy najdete obdobný klíč, najdete kolizi, a protože vlastně jak Gcash, tak ChaCha20 jsou de facto proudové šifry. Ten blokový algoritmus slouží pouze pro generování proudu náhodnosti. A následně se vlastně přidávají i kontrolní součty na základě těch operací nad polynomy. Tak je na to právě pomocí těchto způsobů možné zaútočit. Ve výsledku je tím prozatím ohrožený IPsec, jenom SSHčko a jenom SSL TLSO, včetně TLSO 1.3. A co, tam, co zbylo? Jak moc se to zlepšuje? Otázkou. Ale samozřejmě útoky se časem jenom zlepšujou. Takže minimálně, nebo ze současného pohledu, jsme minimálně ještě takové 3-4 roky v bezpečí. Jak to bude vypadat dál, si nejsem jistý. Problém je v tom, že vlastně díky dvěma RFCčkům, které vyšly kdysi dávno, což jednalo se o RFCčka, já to zkusím najít, já to, někde to mám napsané ještě. Chviličku vydržte, prosím vás. A ty jste teda možná nezmínil jako Message Authentication Code, nebo ten MAC je teda nám vlastně zajišťuje nebo ověřuje, jestli ta zpráva po cestě nebyla změněna. Tak. Je to tak. Zajišťuje integritu zprávy. Vlastně základní problém je v tom, že lidé si pletou, co jsou asociovaná data a co je kontrola zprávy. A já právě tady zkusím ještě najít jedno. A možno jsem úplně blbý, ale já jsem nepochopil, v čem spočívá ten útok. To jsme ještě nespomínali? To jsme nespomínali, k tomu se dostanu. Já právě tak to, tady okay. Ještě... Všetko dobré. Vysvětlení... Jo. Vysvětlení těch MAC algoritmů. Tak vlastně takovým způsobem vlastně nějak probíhají ty kontroly, což nám máte. Nějaké tři základní přístupy, jak se pracuje s těmi MACy, s těmi kontrolními součty. A jenom jeden z nich je dobrý. To byla věc, s kterou přišel někdy okolo roku 2008 Kenny Patterson a dokázal pomocí toho loupat perníček právě třeba v IPsecu, který měl zvlášť té první variantě možnost používat ty MACy špatně. Je to vlastně kryptografický součet, který zajišťuje nějakou integritu zprávy. A šifrovací mody s asociovanýma datama, vlastně ty mody čtvrté generace, řeší tu záležitost, že se snaží vysvětlit, snaží se zajistit ověřitelnost toho, kdo šifroval data. Ověřitelnost autora šifrování. Není to blbě, ale je to založené na tom, že mimo klasického klíče je známé ještě jedno tajemství a to tajemství spočívá vlastně v nějakém tom autentizačním tagu. A tím je vlastně celá tahle záležitost nahrubo vysvětlena. S čím přišel vlastně Paul Group je záležitost, kdy vlastně na základě určitých výpočtů vlastně soustava lineárních rovnic, pomocí které útočil na ty polynomy, tak se mu podařilo získat jednak jakýsi kolizní text, kde celé to spočívá na tom, že vlastně vložíte nějaký počet nebo nahradíte objem těch dat nějakým jiným kolizním textem a přidáte tam dva bloky speciálně konstruovaného textu. Pokud víte, jaká má být zachovaná délka zprávy, tak samozřejmě představte si, že tady to uděláte třeba za TCP hlavičkami v rámci těch dat, které přenášíte. Vy tam vložíte vlastně náhodný objem nebo obsah. V tu chvíli ta protistrana má dost velký problém, protože to znamená, že vy byste museli kontrolovat veškerá data, která přichází. Tyhle ty data mají správný součet kryptografický, tím pádem
protistrané vyhodnotí, že jsou validní. Co to udělá na straně serveru? Pokud si s tím budete chtít hrát třeba na úrovni IPsecu, máte možnost zasáhnout právě i třeba do GRE přenosu, do GRE hlavičky, kde tím můžete přestřelit ten tunel. Můžete zasáhnout do těch dalších úrovní, do právě TCP hlavičky, která je vevnitř, nebo něčeho dalšího. To záleží čistě na vaší fantazii. Výhodou je to, že v tuto chvíli buď musíte znát klíč a případně najít kolizní klíč, anebo musíte mít hodně dobře nastavené obě strany. Většina těch běžných, nebo mě to zabralo zhruba nějakých 6 hodin výpočtů, abych vlastně zopakoval tu práci a měl jsem nastavené konkrétní hodnoty pro výměnu v rámci IPsec hlaviček. Nebyla tam žádná dynamičnost, znamená to jisté úpravy. Ale dá se takovým způsobem útočit. Bohužel do té doby, dokud prostě nedojde k situaci, kdy se začnou ty používat pro kontrolu mechanismy, které budou vnitřně bezkolizní, tak bohužel s tím bude dále ještě problém. Já pořád hledám, kde mám to RFCčko. Máme v těch Cypher Suits na TLS 1, 2, 1, 3 nějaké kombinace, které tímto netrpí? Je možné, takhle, tam jde o to, že jak u ChaCha 20 Poly 1305, tak u ASGCM modu se automaticky při vybrání těch modů používají pro kontrolní součty právě Poly 1305 anebo Ghash. Alternativou je použít právě třeba PC mod, což je vlastně čítačový mod spolu s CVC Macem. Ten touhle záležitostí netrpí. OK. A to je TLS 1.3 iba, ne? ASCC mi v TLS 1.3, myslím, iba výhradně. Tak. CC mod se používá, tuším, i v TLS 1.2. Možná dokonce na jedničce. Tady posílám jenom do streamu, která dvě RFCčka vlastně zatím stály. Bohužel je to trošku šerý dávnověk, ale někdy okolo roku 2006 způsobili tenhle ten zajímavý problém. A bohužel je to o tom, že je potřeba dodržovat a používat buď nepolynomiální Macy, tím se vyhnout, to už se v současnosti ví, anebo ty polynomiální Macy používat jen a pouze pro ověřitelnost, zda tu informaci posílal opravdu člověk, který to šifrovat měl, za to posílá autor, a dělat další Macy stranou. Problém je v tom, že to znamená, že snížíte objem dat třeba o 16 bytů v paketu. Co znamená další Macy? Nerozumím. Co znamená další Macy? Tím chci říct, že použijete dva Macy. U toho autentizovaného módu, tak tam použijete ten třeba Ghash nebo Poly 1305 jen a pouze pro ověření, zda to bylo šifrované protistranou. Což znamená, že vlastně použijete 16 bytů jako kontrolní součet a použijete klasický hámek. Může být na základě SHA 256, 384, 512, jenže pro 512 to znamená 32 bytů pryč, pro 384 24 a pro 256 16 bytů. To je prostě vemete, zahodíte. A přeci jenom MTUčko má omezenou velikost. Tak 16 bytů obětovat je zase taky problém, si myslím, při 1500 bytových paketech. To je 1% dole z výkonu, to si myslím, nebude až taký problém. Skôr je otázka, mám zrovna USSLka. Je tam v tom protokole někde místo, kde můžeme tuto informaci vložit?
tuhle tu chvíli, protože vlastně při volbě algoritmu dochází automaticky k volbě Macu. A JANA registry v tomhle tom nejsou zrovna spolehlivé, protože oni udávají, že se má použít tato funkce, třeba SHA-256. A nyní neuvádí přímo, tam je potřeba se podívat do RFCček, že se používá jen a pouze pro generování náhodnosti, pro generátor náhodnosti v rámci SSLTLS třeba, nebo IPSECu, a pro vlastní Mac se používá právě ten GHash nebo Poly 1305. Tam je potřeba se podívat, na to, aby si tohleto člověk zjistil, tak je potřeba projít opravdu ty materiály, jak funguje SSLTLS nebo IPSEC a další, a jak se používají ty jednotlivé cipher suity. Stejným problémem trpí i SSAčko. Existuje nějaký konsenzus mezi implementátormi SSLK a ty rozličníc, že jak toto vyřešit do budoucnosti, alebo to ještě v rámci diskusí? V tuhle chvíli je to v rámci diskuze. Obecně je od těch polynomiálních Maců mírný odklon. Ví se, nebo začíná se chápat, že tam jsou jistá rizika. Ale není to o tom, že ty rizika by byly v tuto chvíli přímo zneužitelná. Není to věc tak, že prostě budete někde na lince a okamžitě využijete nějakou zranitelnost, která vám umožní sestřelovat SSAčkové nebo SSAčkové spojení nebo IPsec tunely jak na drátě. Ale vidím tam riziko, že dřív nebo později bude možné ten útok použít k tomu, abyste získali hesla a nebo případně klíče pro při navazování spojení. Což jednoznačně vede na to, že v současnosti používat pre-shared tajemství právě třeba u IPSECu je, řekněme, zhůvěřilo, za kterou by bezpečák měl dostat za uši. To by se nemalo používat tak, jak tak, ale ano. Nemělo, ale stejně tak IK1, tak je draft, od minulého roku je draft IPSEC Graveyard pro IK1. Pokud vím, tak do dneška se masivně používá a vím o několika implementacích v Čechách, které vlastně mají třeba 1500 nebo 7000 lokalit přes IPsec 1. Nebo přes IK1, pardon. Je to smutné, IPsec bych zakázal. IPsec není špatný, ale je to hodně překombinovaný protokol. No to je přesně ten důvod, proč by jsem ho zakázal. Stejným problémem trpí i SSLTLS, trpí i SSH. Do budoucna si na to bude muset dát velký pozor. No tak jenom když si tam, když se dohodnou určitý šifry, tak ty asi můžeš zakázat, ne? Můžeš zakázat určitý typy, určitý šifrovací algoritmy. To je možný, ale když si člověk vezme ty zranitelnosti, tak stejně tam je dost velký objem dalších problémů. Chviličku, já si jenom odevřu věci ohledně SSLK a něco ukážu. Ježiš, to je množstvo slajdů. No. Ano, materiálu má připravený Honza hodně. Málo a hlavně je to informačně hutné a ještě aj tých slidů je milion. To muselo dát strašně moc práce. A no, to vůbec nie je blbosť. Jsou to léta práce, co já vím, no. Potřebuje tohleto nějaký komentář? Pre mňa nie, neviem, či pre zbytok. Ja si myslím, že pro lidi, kteří se tady sledují, určitě ano. A ti, kteří ne, tak ty mají bonus, že tomu už rozumí jenom na pohled. Tohle to je. No to jsou možné útoky u SSLTLS. Obdobným způsobem samozřejmě fungují i u IPSECu nebo SSAčka, ale je tam potřeba udělat jisté úpravy, protože něco funguje na kryptografii, něco funguje na protokol a další vrstvy. Můžeš to zkusit dát na full screenu, se neprosím tě. Co se týká pingu, co se týká výplní, útoky na výplně, což je Bleichenbachův útok.
který byl od roku 1998. A do dneška je tím zranitelné velké množství RSAčkových certifikátů, protože se používá stará výplň. Malí exponenty, pak vlastně exportní omezení těch bylo taky spousta. Straní kanál, ten je relativně nový, to je ten Raccoon. U elektrických křivek, tak tam už se většina těch záležitostí odstranila. Pak byla ta známá kartografie s tím dual CDRBG. U hash algoritmu je to slabý návrh, kde vlastně byly problémy s MD5, jsou problémy se SHA-1, nebo byly. Stejně tak blokový šifry, kde vlastně 64-bitové bloky nemá smysl dneska používat, rizika komprese versus šifrování, rizika výplní, kdy se vlastně vyplňují buď poslední bloky nebo něco podobného, aby nebo se tam doplňuje na určitou velikost v rámci každého bloku, aby bylo možné vlastně přenést ty data relativně pohodlně. Věci, které se týkají problémů s tím, jak se přistupuje ke kryptografii, což byla pasárna stran programátorů, který brali nonce jako věc, kterou nemusí inicializovat. Hameky, kde vlastně teďka vylez ten inizil Salamander, RC4 a tak dál. Pak už jsou záležitosti jenom, který se týkají protokolu. Takže těch útoků tady není málo. Vlastně v současnosti, pokud člověk používá pro výměnu klíčů RSAčko, tak je potřeba si pohlídat ty výplně, a to nejenom u certifikátů, ale i u výměny klíčů, a používat buď RSA OAP anebo RSA PSS, PSS pro podpisy a OAP pro výměnu klíčů, nebo používat elektrické křivky, ECDH, ECDSA a tak dál. No a nad tím používat nějaké rozumné šifrovací módy, což já jsem byl hodně dlouho zastáncem modu čtvrtý generace, jako je právě ASGCM modu, líbila se mě i Čača. Proti Čače nic nemám. Ale její kombinace s Poly 1305 není zrovna šťastná. A dřív nebo později bude dělat zajímavé problémy. Ono už je v těch šifrech, je to jenom otázka času, že? Útoky se vždycky jenom zlepšujou, se říká. Ano. Jak dlouho trvalo od prvního útoku na MD5, než to vlastník zlomil? A měl to, já nevím, jestli do 5 minut, nebo do kdy, kolizi. 4 roky, 5 let. Záleží, od kdy to počítáš. Jako. Ale ta čtvrtstoletí předtím to všichni považovali, že je to OK, ne? Ano, století předtím to vypadalo velice zajímavě, to máš pravdu. A já to jsem si udělal speciální slide, který ještě na chvíli nazdílím. A tak jako byly doby, kdy stačilo jenom, že si šifroval, že jo? A dneska už jako je důležitý, jak člověk šifruje. Vy jste už někdy šifroval? Já šifruji každý den. A to i několikrát. To už je ono? To je takový můj způsob humoru. Je to čitelný? No nevím právě. Možná to, kdyby jsi to dal ještě i u sebe na fullscreen. Já už jsem udělal fullscreen u sebe a víc fullscreen už to asi neudělám. Dá se to. Myslím, že ještě menší líbí smenka teďka. F11? Já nevím, já PowerPoint nepoužívám. Já nevím, je to vidět, není to vidět. Takže já to vidím, ale já to vidím, protože to můžeme dát na full screen. Na streamu je to trochu horší. Nedá se fakt jako pustit ta prezentace od tohto slajdu, aby to bylo na full screen? F5 nebo něco takového.
No! Aleluja! Asi sám to schopný nějak převyprávět? No, to je vlastně historie typických problémů s kryptografií, kdy vlastně člověk, který implementoval kryptografii, nerozuměl. Pardon. Šlo o to, že vlastně tenhle typ šifry se používal pro mailovou korespondenci různých šlechtičen a tak dál. Ale nikdy se nepoužíval pro státní tajemství, ale to už několik set let. Protože vlastně v té době to bylo už 400 let zlomené. A došlo tam ke třem chybám. Za první se použil zastaralý algoritmus, který bylo možný zlomit. Nebyla tam kontrola autenticity a navíc útočník, vlastně tenkrát Thomas Phillips, tak ovládnul komunikační kanál. Bohužel s tím se samozřejmě neslo to, že ten autor, což na Babington, neměl dostatečný odborný znalosti, protože nečet si současnou odbornou literaturu. A sice byla 400 let k dispozici, ale co se dá dělat. Takže následek byl poněkud fatální. A tohle je teda nějaká substituční šifra? Nerozumím? Tohle je nějaká substituční šifra teda, jako kde písmena nahrazuješ znakama, jo? Substituční šifra s nomenklátorem. Co to znamená? Nomenklátor máš vlastně nahrazení nějakých znaků nějakými konkrétními. Že třeba vid je čtyřka, ven, dvě plus vedle sebe a tak dál. No to je tak asi jako, co tě napadne, když je jinak 10 let, že jo, možná. No, moje děti používají v podstatě kvalitnější. Ještě neviditelný inkoust a tak. No, takže dřív nebo později se nás prostě u těch autentizovaných modů bude čekat dost velký problém a otázkou je, jak se s tím vypořádáme, no. Ale ono těch problémů tam je víc. Já jsem vlastně narazoval i Růžovi takový oblíbený problémy s certifikátama. Už nevím, jestli by někoho zajímalo, ale... Já už si teďka nespomínám, co to přesně bylo. Právě. Weaponizace certifikátů. No tak pojď do toho klidně. Dobře, tak... Jako pořád je to 20 lidí, ještě jsme je nevyhnali, takže my jsme na to měli zapracovat pořádně. I tak jo. Tak, v tom případě... Já najdu jeden slide, který musím začít, aby to bylo krásně pochopitelný. A krásně čitelný, aby to bylo na full screen. Ano, to můžem zkusit. Velička. Víceméně. Součástí to je hodně na full screen. Má jak operační systém, nebo tak prohlížeče, nebo další softwary mají vlastní úložiště certifikátů. Je to vidět takhle? No vidíme část. Vidíme část, vidíme... Jak část? Závislost na DNS pomůčka riziko a za tím rizikom doprava už nevidíme nič. Nevidíme roverku. Teďka je to trošku lepší. Vidíme veverku a je to tak jako na polovině obrazovky. Ach jo. Tak já to zkusím ještě jednou. Ale předtím se dělal dobře. Stream has ended. Oh no. Ticho po pěšině.
A už ho teď. Vystoupit, znovu nastoupit. Jo, to občas pomáhá. Tak. No je to furt zase. Takže to pokud si pořád stejný. Že... To? Je to tak nějak pořád stejný. Ach jo. A tak si bych musel si šoupat to. V současnosti já to teda nechám takhle a snad to bude vidět. Změnilo se to nějak? No, bylo to trošku lepší, ale teď je to skoro nejlepší. Dobře. Takže pokud si vemu současný certifikáty, tak vlastně mám tam k dispozici dohromady z různých organizací skoro 1800 certifikátů. Kolika z nich můžu věřit? Tak většinu z nich neznáš, že jo? No, většinou skoro žádný. Vůbec člověk nemá kontrolu. A ty certifikáty samozřejmě výrazně závisejí na DNSC, protože bez ní v současnosti nemají smysl. Jsem schopný krásně podvrhnout jakýkoliv, jakmile ovládnu DNSku, tak jsem schopný podvrhnout cokoliv. Obráceně, jakmile ovládnu nějakou certifikační autoritu, tak jsem zase schopný podvrhnout velké množství věcí. Tak CZ doma nemá DNSek, ne? To? CZ doména má DNSek. Ano, CZ doména má DNSek, ale je potřeba, aby byla i validace na koncových stranách, na koncových klientech. Ano, na Linuxech to jde, na BSDčku to jde, na nějakých Macách jakdy. Na straně Windows je nějaký projekt, který tuším, že do dneška ještě nedoběh, možná, že v desítkách už je nějaká podpora, ale nevím o tom. Takže ano, DNSSEC je krásná idea, ale má obrovský problém s implementací a dotažením na koncovou stranu. To je první věc. Druhá věc, DNSSEC má jednu obrovskou nevýhodu pro firmy. Většina firm nemá zájem, aby se jejich interní infrastruktura dostala na internet. Přes NS3, přes NS, nebo přes NSEC 3, přes NSEC 5, nezajímá je to, nechtějí to. Chápuje. Na druhou stranu je možný použít nějaký DNS over HTTP nebo přesně HTTPS, je možný použít DNS over TLS. Ohledně toho DNS over HTTPS mám jisté pochybnosti i z poslední kauzy Cloudflareu, ale to už je jiná věc. Hele, klidně to zmiňuji, protože my jsme tohle měli jako jedno z dnešních témat, jo? Takže... To je vůbec jako je pěkný, že to jakoby souvisí. No, já tady potřebuji právě najít ještě obsah. Tam bylo pár takových hezkých věcí. Jde o to, že v certifikátech je možný vkládat nějaký údaje. Kdysi ten starší formát Logotype RFC3709 obsahoval možnost vložit tam JPEG, GIF nebo dokonce MP3. Ta MP3 je vtipná. V životě jsem to v praxi neviděl. A je to podporovaný. Jaké je využitě MP3 v certifikátu? No, to je diskutabilní, tam není problém ani tak MP3 jako to, co obsahuje a to, jaká knihovna ji prohlíží. Ale tohle to není až tak velký problém. Daleko právě, jestli vůbec nějaká knihovna to umí interpretovat, že? Možný, jo. Pozor. Daleko větší problém je Certificate Image, který vlastně rozšiřoval ty možnosti, které tady by měl Logotype. Tady vlastně to, co je důležitý, že ty metadata, nebo ty data, které tam jsou, tak nemusí být přímo vložený v certifikátu, můžou být vlastně indirektem stahovaný. První věc, která kohokoliv napadne, můžu takhle měřit, kdo odvírá můj certifikát, kdo ho chce použít. Jasně. To je první možnost. Druhá možnost, ano, animovaný GIF, který neměl by být použitelný, ale on se dá používat, dost často to funguje velice dobře. Ne vždycky. Ale jsou tady dva krásné formáty. PNG a SVG, SVG a PDF. Ne, SVG ne.
Ano, SVG, včetně JavaScriptu, přesněji. Standard říká, SVG by měl fungovat bez JavaScriptu. Knihovna, podle toho, jak se použije, tak podporuje JavaScripty. Stejně tak máte možnost tam mít PDF. To může obsahovat PDF. Kde co? Takže mimo měření, kdo mě přistupuje k certifikátu, mu tam můžu pustit nějaký loader a ten loader natáhne nějaký payload. Není to 100%, ale dost velké množství klientů s tím, řekněme, spolupracuje. Ještě věříte certifikátům? Co mi zbývá? Jako měl jsem grupový certifikát, kam jsem měl vloženou vlastní fotografii, ale podle té fotografie by mě nikdo nikdy nepoznal, jako. Ale a proč jsi to neupravil? Proč jsi to neupravil tak, aby to bylo PNGčko a nedával SVGčko a nepřidal jsi tam nějaký skript? Jsem netušil, že to ne. Tady to máš? Při jeho horším se ten skript ten loader nevykoná. Tak to jako běžně člověk asi nenajde jako v návodech na internetu, že tohle jde, že jo. No, to je moc pěkný, no. Pokračuj klidně. No, tam není co nějak. To je víceméně celý, co, jak se dá udělat weaponizovaný certifikát. No, moc pěkný. Já tady k tomu ještě v dalších tématech potom mám trošku příbuzná témata o tom, jak se dají míchat různé formáty v rámci jednoho souboru, jak začarovat s nějakými interpretacemi té věci, obejít podpis a tak. Vždycky záleží na knihovnách. Ak to všetko skončil, tak môžeme skočiť k tej zraniteľnosti, nie? Dobre. Tak ja sa jdu zavřít zase. Zavřít kam? Jenom ukončím sdílení. Je takto. No. Zastretávame. Sice iba psychický alebo virtuálne, ale... Růža vždycky rozpráva o tajomnom Zovi Dušátkovi a z něho chválí, tak? Tak. To vážně dělám? takže když jste se někdo chtěl dozvědět víc, tak CryptoSession.cz Honzovy stránky. Který už asi 2 roky upravuju, takže jsou neaktuální. Tam by malo být teraz také pěkné, taky je Markve Under Construction, aby to mal taky správný 90s feel. Víš, jste tady na ty kočičky, my máme taky kočičky rádi. To je pěkná kočička. To vyzerá jako takový... Má takú peknú barvu, ako taký cheesecake s trochou čokolády. Je si také. Ona si potopí na suchý víno. Kočičky a pieskové sú fajn. Tak. Jestli môžu teda pokračovať. Jo. Myslím, že nám to pěkně zapadne do kontextu, pokud to teda nezmeším svůj výklad. Microsoft opravil chyby. Chyby, která byla poměrně zásadní. Myslím, že je to august 2025. Navzdory tomu, CVčko to má 2020, ale Microsoft o té chybě věděl minimálně 2 roky. Ta chyba je docela nehezká, protože v podstatě šlo o to, že když se provádí kontrola podpisu souboru nějakého, konkrétně
souboru MSI, což kteří používáte Windows, tak víte, že je to, že se jedná o podpis, o instalátor. Tak MSI formát v kombinaci s formátem Java, teda JAR, Javy, umožňoval, že soubor obsahoval jak jakoby zdánlivě instalační netoprem MSI, tak spustitelný JAR Javovej. Celý ten problém, Microsoft udělal nějakou opravu, kde v podstatě se zachoval tak, že ve chvíli, kdy MSI soubor obsahuje něco víc, než by měl, tak se u něho nekontroluje podpis. Jo. Jestli jsem to dobře pochopil, tady bylo to srovnání. A to, co je podstatný, jakoby ta podstatná informace, proč se to vlastně povedlo, tady je to ukázané na tom, jak vypadá vnitřně vlastně zip formát, protože JAR soubor javovej je vlastně uvnitř zip, ve kterém jsou zabalený soubory pro javu. Vtip je v tom, že tady u toho zipu se čte ten soubor od konce. Děkuji za téma. Čte se od konce, a to znamená, tady se začíná a jde se takhle zpátky a tady jsou jednotlivý soubory. A ve chvíli, kdy dojde na nějaký konec, tak všechno, co tady zbyde předtím, tak je prostě ignorovaný. A u toho MSI je to přesně obráceně. V MSI formátu se začne číst tady někde na začátku, čte se tady nějaký obsah a ve chvíli, kdy se dorazí na místo, kde je podpis MSI, tak to, co je tady, se ignoruje. To znamená, útok, který spočíval v tom, že do souboru bylo možné vložit kód pro Javu, využíval toho, že prostě kontrola toho, jestli to MSI je podepsaný, prostě kontrolovala jenom tuhle tu část, která tady jako není vidět, tady není nakreslená, ale dokážete si ji tam asi představit. Ale efektivně bylo možné prostě nějak spustit i vlastně část s tou Javou. Takovýhle kouzel se dá dělat hromada. Co je tedy jako ostudný, že to trvalo 2 roky Microsoftu. To je jedna věc. Druhá věc, kterou bych možná pro kontext tady odevřel. Co jsem teďka udělal s těma obrazovkama? Ne. Nevíte, kde mám browser? Hurá. Je to sice asi 5 let stará přednáška z jednoho CCC campu, ale funky file formát, když si najdete, tak to je týpek, který s těma souborama dělá neuvěřitelné věci. Například JPEG obrázek, který je zároveň spustitelný jako Java JAR. Pravděpodobně na podobným principu. Zase využívá prostě toho znalosti těch vnitřních znalostí těch formátů, aby do různých míst těch souborů umístil různý data, které jsou potom interpretovatelné různě, ať už tím, že se kontroluje hash, ať už že se to interpretuje jako plný soubor, dá se z toho vygenerovat prostě QR kód.
jakoby záleží na tom, čím to interpretujete, ty data, a pro ten interpreter to prostě můžou být validní data, který zároveň odignorujou zbytek toho souboru, jo. Takže prostě, když tady jako máme krávu, tak ne vždycky, kde tady byl ten obrázek. On to tady někde měl. Jo, jo, že to je vlastně ten samý princip, že za MSI, jako za krávu, můžeme ještě připojit vůz tu Javu, že jo. On to tady má poměrně takhle jako jednoduše vysvětlovaný. Nebo že právě uvnitř, v těch takzvaných polyglot filech, může, tohle to je jako celý soubor, že jo. A v něm prostě může být zároveň zip, zároveň HTML, PDF, prostě může tam být něco spustitelného. A prostě záleží, čím ten soubor celý interpretujete, jestli teda spustí kód, nebo jestli se k tomu chová jako k zipu a tak dál. Tohle ještě taky možná určitý obrázek, který by někomu mohl trošku něco osvětlit o tom zase, že kráva má nějakou hlavu, má nějaký konec a je otázka, o čem vypovídá nějaká signatura, jo, co opravdu jako, se vlastně kontroluje. Tady má naznačený, že lze samozřejmě injektovat do těch dat prostě nějaký další jiný data. Existuje záznam této přednášky, který pokud někoho zajímá tohleto téma, tak rozhodně doporučuji za domácí úkol. Zkoušet se z toho nebude, ale dávám tady do chatu odkaz. Je to podle mě fakt dobrá přednáška. No. Tím jsem se možná vykecal z tématu. Jako je to fakt ostuda, že prostě Microsoft nechtěl to, nejenom, že to 2 roky neopravil tu chybu, kterou tady měli, ale dokonce jako k tomu zaujal prostě postavení, že to nebude opravovat, až teď po 2 letech najednou, nevím, co se stalo, se rozhodli to opravit. Přijde mi to, je to jedna z těch věcí, která mi přijde velice zajímavá, jako. Je to celkem zajímavé, ale co s tím dokážeme robiť, okrem toho, že je to funky? No tak je to jednak funky, dají se tím samozřejmě asi obcházet třeba nějaký antiviny, různý kontroly, že jo, právě ve chvíli, kdy se používají ty podpisy všelijaký a tak, no. Jakože na validní použití, to je otázka, no. Jak píše Slíbok, dostaneš to přes různý kontroly, filtry a tak dál, no. Takže prostě, no. Ano, Microsoft neměl vůbec v poslední době dobrý čas, protože podobným průšvem vlastně byl i ten Zero Logon. Vlastně bylo možné se přihlásit sériema 0. To byl taky docela dobrý průšvih. To se odstranilo nedávno, ale je to evidentně známý minimálně 8 let podle nějakých indicí. A to je hodně velký průsud a ještě, ak to nemáte dneska pečnuté, tak to pečnitě okamžitě teraz. To je hlavně s proměnutím na předdržku. To se nedá říct už nic. Druhý problém měli asi před měsícem, před dvěma. Nespomenu si, to byl průšvih z těch jejich kontrol certifikátů, kde tam to akorát krásně dokladuje, jak ta kontrola certifikátů nefunguje. Protože dneska kvůli urychlení různých záležitostí, tak se nestahujou CRLO seznamy. Pověří se, jestli certifikát patří k dané autoritě a případně pokud funguje OSCP stepling, tak se použije OSCP stepling. A tam nějaký klient použije třeba i OSCP, ale minimálně. Mimochodem, zkoušel jsem si stahovat ze všech certifikačních autorit CRLO seznamy. Mělo to přes 600 giga. To je prostě neškalovatelné, teď kvůli tomu vzniklo to OSCP, ten stapling. Ale problém je, že
ty staplovací, overovací servery docela často nefungují, takže keby jsme zavedli must staple, tak jako by to bylo úplně ideálné, tak to způsobí pravidelné výpadky různých služeb. Takže to je prostě, to je situace, která nemá východisko z mého pohledu. No a pak je tam ještě jedna věc, která se moc často neřeší a nekontroluje. V okamžiku, kdy já začnu pracovat s SCP serverem, tak jsou umělci, kteří ho dokážou nakonfigurovat na HTTPS. Musí být na HTTP. A co se stane v okamžiku, kdy nějaký umělec to nakonfiguruje na HTTPS? No problém slepice nebo vejce, že jo? No. Ale nemůžeš to úplně psaný jinou certifikační autoritou? O to nejde, ale ten OSCP server musí odpovídat takovým způsobem. Musí odpovídat na HTTP, protože vlastně pokud bych to podepsal jinou certifikační autoritou, tak to nemůžu validovat správně. Že to už by znamenalo vyžadovat nějaký cross-certifikace a tak dál, což bylo pár případů, které stejně skončily problémama. To byly ta star certifikační autorita, která se s někým spojovala, to byly problémy Symantecu a já něčeho všeho dalšího. A evidentně technicky se to dá vyřešit, ale z hlediska souladu politik jednotlivých certifikačních úřadů je to sakra velký problém. Nehledě na další problémy, které se tím generujou. Například to, abych ověřil jedinečnost certifikátů, nebo spíš klíčů certifikátů a tak dále, což není vůbec jednoduchý. Revokace je stále nevyřešený problém, no nevím, co s tím. Revokace je vůbec zajímavý problém z toho důvodu, že já v okamžiku, kdy začnu řešit kontrolu certifikátů, tak se dostávám do jednoho problému. Certificate chain mě může řešit lokální kontrolu. Microsoft tady měl právě obrovský problém v tom, že dovolil napadnout ten certificate chain způsobem, který byl určený pro testovací účely, což na konstrukci vlastních křivek třeba nebo takových parametrů, to nesmělo správně fungovat. To byla věc, kterou odstraňovali a byl to slušný průšvih. Trollo seznam je schopný dávat do seznamu certifikáty, které jsou na hold stavu, které jsou zneplatněný a nemůže tam dát falešný certifikát. Nemáte jak to ověřit. OCSP říká ano, je známý platný, je známý neplatný, anebo je neznámý. Tam už to jde. Problém je v tom, že u OCSP nezjistíte stav k nějakému času. Certificate transparency, tak o tom bych snad radši vůbec nemluvil. Proč? No. Pokud já si zažádám o certifikát a je mojí povinností ověřit, zda byl zadaný do toho seznamu, nedělá to autorita, tak je něco špatně. Ta autorita tam nemá povinnost mě zadat. Měla by mě tam dát, ale nemá to za povinnost. V tu chvíli, podle mýho názoru, ten certificate transparency log nemá vůbec žádný smysl. Moment, ale tam to přece zadávají i klientské stanice, ne? Keď se připojím na nějaký certifikát, který jsem ještě neviděl, jako browsery to robí, myslím, tak ty to nahlasují do certificate transparency. To znamená, já jako vlastník té služby, jak tam mám nějakých userů s webovým browserem? O tomhle tom nevím. To by mohlo být řešení, ale co jsem jako právě zjišťoval... Zase, nie je to dokonalé, ale je to lepší než nič. Bohužel ty metody se musí kombinovat, aby člověk dosáhnul nějaké rozumné míry ověření. A v tu chvíli jsem v problému, protože pokud se mě CERL seznamy nestahujou, OCSP ani certificate transparency moc dobře nefunguje, tak ověřuju prakticky jenom certificate chain. Jo. A to je problém. Tak. No je to problém. A tento problém tu už máme dekády a stále nevyzerá, že bychom byli blízko řešení. No. Ale je to stále taková dvojsečná zbraň, protože když urobíme revokaci jednodušší, tak to pravděpodobně povede k většímu množstvu výpadků služeb. A bohužel to je pro drtivou většinu firm výrazně důležitější než
možnost něco někdy revokovat. Tak tak. No, to je business case na to, aby fungovala revokácia. A dokým to tak nebude, tak... Jednak není business case, protože všechny zajímá hlavně to, aby business jel. Bezpečnost se bere na druhém místě. Což mě připomíná ještě jednu věc. Po dlouhé době jsem konečně narazil na studii, kterou jsem léta hledal, která říká, že implementace bezpečnosti do existujícího systému, který funguje, stojí minimálně 5x. To se asi tak obecně ví, no, ale ve chvíli, kdy se třeba, teď se předpokládám, se bavili, předpokládám hlavně o HTTPS, takovým tím obecným použití, ale šifruje se i jinde, zase se vrátíme třeba k těm messengerům, kde často se začne šifrovat na základě takzvaného toho Trust on First Use, že jo, TOFU principu, prostě co mi předhodí protistrana, tomu věřím, a tam si myslím, že taky nějaký úplně revokace nějak nefungujou, nebo vůbec si neuvědomuju, že jak v signálu jako mi někdo, kde se provádí nějaká ověření revokace a tak, podle mě, já nevím, nejsem si toho vědomý, ale nemám nastudováno. Abych pravdu řekl, taky nevím. Nemám nastudovaný taky, protože těch protokolů je docela velké množství. Ale existuje velké množství protokolů pro doručení certifikátu poprvé na koncovou stanici. Všechny se vyznačují tím, že vyžadují určitou míru důvěry a jejich průkaznost je do jisté míry omezená. Druhou věcí je, jsou certifikát nebo jsou systémy pro práci s certifikátama, které jsou na vyšší úrovni, jako je certificate management systém a podobně, ale ty jsou zas obrovský giganti, kde doručování těch certifikátů na koncovou stanici je, řekněme, jít s kanonem na komára. Ale trpí stejnýma problémy jako právě třeba ten SEP a podobný. Pak máte záležitosti, u kterých já se směju, trošku sarkasticky, protože se říká let's encrypt, certifikační autorita a tak dál. Ale vy se tam necertifikujete, tam máte ověření schopnosti manipulovat s doménou nebo s web serverem. Nikoliv to, že byste měli nějaké ověření jako organization validated a tak dál, nebo domain validated, nebo domain validated jako jsou, ale většina certifikátů aj tak se předtím vydávala jako domain validated. To znamená, tam není žádná změna příchodem Let's Encryptu. Já vím. Ale jsou i organization nebo individual validated, to je jedna věc. A druhá věc je, v okamžiku, kdy někdo napadne takový server, tak je vcelku snadný ty certifikáty podvrhnout nebo nějakým způsobem je zneužít. Jasně, ale tak to se... Takže vadí ta existence domain validated certifikátů, chápem to správně? Mně osobně vadí to, že tam neexistuje vlastně ta forma registrační autority z té formy byrokracie, kterou sice nemám rád, ale v tomhle tom způsobu funguje jako velice dobrá záchranná brzda. To nevím, no. Byl jsem v bývalé práci klientem jedné certifikační autority a teda, že by som dôveroval tomu ich overovaniu po tom, čo sme s tým prešli. To rozhodne nemôžem povedať. A to sme si prešli aj cez Extended Validation. A to ako... To, čo sme tam museli urobiť, bolo, že oni si z nejakého nezávislého zdroja našli nejaké telefónne číslo, nejaké random proste staré telefónne číslo, ktoré dávno neplatilo, a bolo to z nezávislého zdroja. Takže sme urobili to, že sme tú telefónnu linku dočasne prepojili k nám, aby sa dovolila na to správne miesto. Proste museli sme to ohekovať tak, aby sme dokázali dokázať, že sme to naozaj my. A to byl taky ten moment, kdy jsem si uvědomil, že... Není to úplně šťastný. Není, no. Takže rozumím tomu, že by bylo fajn, kdyby to šlo nějak víc overiť. Druhá strana je, že ty overovania současných, a to byla obrovská certifikačná autorita, to bylo, já to vlastně asi aj můžem povedať, to bylo Taft, nevím, jak se to číta, tak sorry, a ten proces fakt jako nestojí za nič. Ono,
A víceméně je na tom stejně i u ostatních autorit. No, takže ano, bylo by fajn, kdyby jsme to vedeli overit nějak lepšie, ale na druhou stranu to ani doteraz nebyla realita, že by to reálně overovali. Ta hodnota na věc tam z mého pohledu fakt neexistuje. A je pravda, že to domain validated to zjednodušuje. Na druhou stranu, aspoň si neklameme do tváre, že organization validated ANH a extended validation je něco viac. Protože to bylo reálně iba o tom, kdo vysolil peniaze za to, aby to získal. A v konečnom důsledku, a to nebylo jedenkrát, jsme ich dokázali ukecať na to, aby nám dali organization validated na domenu, kde jsme to vůbec nemuseli dokazovat. Iba tím, že jsme tam boli dlhodobý zákazník, prostě jsme jim něco mali tam nějaký problém u nich, alebo u nás bol nějaký problém, já už nevím. A prostě tak dlho jsme do nich tlačili na supporte, až nám tu validáciu dali. Takže... No, jsme platiaci zákazník, tak nám vydají certifikát. To je asi to, co povede. S tím je docela velký problém, protože právě Extended Validated má každá autorita jiný, není to standardizovaný, což mě překvapilo. Jsou desítky různých samostatných OIDček. Organization Validated by měla být nějaká prokazatelná forma kontroly. To, že nefunguje, je věc druhá. Individual Validated je na to podobně až na to, že to má dělat člověk. Ale vlastně tady je člověk, nebo tady se nachází spousta problematických věcí, které si málo kdo uvědomuje. První, v okamžiku, kdy se vlastně nějakým způsobem tvoří certifikát, tak záleží na tom, kde se vůbec může tvořit. Takže pokud je to certifikát, který má platnost třeba digitálního podpisu, nebo platnost kvalifikovaného podpisu, když to vemu takhle, tak se nesmí tvořit někde v autoritě. Musím si ho tvořit já a nechat poslat klíč k podepsání. Veřejný klíč, přesně tak. Jsou firmy, které do dneška se snaží dělat certifikáty založené na kvalifikovaném certifikátu, kde vám je vygeneruje správce a dotlačí na stanici. A je tam OIDčko, který tam nepatří. Pak je samozřejmě otázka toho, mimo toho, kdo se to generuje, což na jestli uživatel nebo certifikační autorita, jakým způsobem se začne ověřovat to, zda je nutné, nebo zda je vůbec nutné validovat jedinečnost klíče v rámci certifikační autority, ale právě třeba pro podpisy to je existenčně nutné, protože v okamžiku, kdy ten podpis je shodný jako podpis někoho jiného, tak se schopný ho padělat. A dostáváte se do dalšího problému. Třetí věc je, že je tady nějakých zhruba 1800 autorit. Těch 1800 autorit žádným způsobem nekontroluje navzájem ty svoje podpisy, což zná, že je tady nějaká nenulová pravděpodobnost, kvůli tomu, že ty klíče se negerují, ty se konstruují na základě pravidel a nějakého vstupu náhodnosti. Tak je tady nenulová pravděpodobnost, že těch klíčů bude víc, které budou podobné. A teďka otázka, co když já doma klíč, který si vygeneruju, bude vlastně mít stejné vlastnosti, jako má třeba klíč VeriSignu. Dobře, pravděpodobnost je nízká, ale co když, co s tím můžu udělat? Můžu vydat certifikát, který VeriSign nemůže odmítnout, teda pokud by neměl OSCP. Ale CTRL to neodmítne. Pokud ten záznam nebude v CTRL logu, tak bude velice těžké prokázat, že to opravdu od té autority nepřišlo. A pokud se testuje tak, jak se testuje dneska, tak samozřejmě udělá se akorát kontrola na certificate pass a tím to stačí, jo? Což je problém. A dobře, to je ta jednodušší varianta, ale vemte si, že to bude nějaký podpisový certifikát. A co když já najdu někoho, kdo má kvalifikovaný certifikát, budu mít stejný klíče, což vlastně můžu odvodit, že tam bude nějaká pravděpodobnost schody, případně můžu zkusit podle veřejného klíče. A ne, případně můžu... pravděpodobnost nějak jako limitně se blížit za nule? Jakože fakt jako neuvěřitelně nepravděpodobnost? A pravděpodobnost je malá, ale není nenulová. No jasně, ale mám za to, že to je
Ja nedokážem to úplne k niečomu prirovnať, lebo to sú neskutočné miliardy, proste obrovské čísla. Obrovské čísla. Ale tým pádom, ak tam nie je chyba v nejakom náhodnom generátore číslo, čo sa mimochodom stalo, takže ako neznevážim tento problém, ale keď čisto náhodou vygenerujem privátny kľúč, ktorý je stejný, ako má nejaká certifikačná autorita, tak je to samozrejme prúser. Ale to by sa práve nemalo nikdy stať s tou pravdepodobnosťou. Nemělo. Ta pravděpodobnost je nízká, ale říkám, je nenulová. A když se mu třeba elektrické křivky, tak bavím se o tom, že současné elektrické křivky mají třeba 256, 384 nebo 521 bitů. Mistové 448 a 253 mají ty komunitní. I ty křivky musí používat nějaká prvočísla, které se objevují v rámci určité šířky. A jako ano, třeba těch 10 na 76 není to málo a není to ani moc. Vzhledem k tomu, jak se konstruují prvočísla, tak je tam nenulová pravděpodobnost, že dojde ke shodě. No to tak bylo vždycky, že jo? Ano. A došlo několika pokusů na tohle téma. Poslední bylo asi před nějakýma 10-15 lety, kde nějaký Švýcar dělal testy a prokázal, že vlastně většina těch modů je soudělná. Nebo ne většina, asi 25% nebo 40%, teďka nevím. Já myslím, že jsme to tady kdysi zmiňovali, že prostě to tak většinou bývá, že ty early adopteři jsou si vědomí těchto těch věcí, které jsou třeba i standardizované a že to má určitý limity. Pak se ta technologie začne rozšiřovat, že jo. Už se úplně nečtou ty RFCčka, co tam všechno jako může být a může nebejt. A pak ty implementace třeba jako způsobují právě takovýhle různý problémy, kde se najednou po 20 letech zjistí, je, ono tam prostě jde ještě vložit JavaScript do té věci. A ono ho to taky... Přijde mi, že to je takový jako často opakující se věc a k těm kontrolám certifikátů samozřejmě jedna z věcí, která částečně to může řešit a kterou někdy jsem doporučoval, i když samozřejmě vím, že to není jako úplně dokonalý, je prostě zaregistrovat se někde v nějaký službě, která hlídá aspoň ty výstupy z toho certifikátu transparenci a minimálně ti pípne notifikace, že pro tvoji doménu byl vydaný certifikát. Samozřejmě ve chvíli, kdy to máš zkombinovaný s OCENCRYPTem, který ti vydává certifikát každý dva měsíce, tak je potom problém, že ty už ty notifikace přestaneš vnímat, že jo? Ano. Ale tam základní problém je v tom, a já říkám, že v tom jsem trošku pes na programátory, ale že většina programátorů nerozumí matematice a odmítá chápat, jak matematika funguje. Že velká část kryptografie i v knihovnách, kterým člověk věří, tak když se na to podívá, tak zjistí, že je to průser. Proto máme ten open source. Je Albín? Albo jsem to iba zdal, albo má červené oči kvůli fotce? To má červený kvůli fotce. Okay. Vyzerá tak, jako, že by som mu dôveroval, keby mi něče povedal. Nevím, či to robí to sako, ale vyzerá hrozně. Nech si u něho podepsat certifikát. Jo, jinak ještě trošku off topic. Já jsem ti poslal Ružo link na QuineReal, čo ještě related k tomu, čo si hovoril predtým o tých viacformátových súboroch. A je to kód, ktorý keď spustíš, tak vygeneruje samého seba v inom jazyku a takto je tam dohromady asi nejakých 100 jazykov a nakoniec to v kruhu vygeneruje samé seba v tom pôvodnom jazyku. Ja som to posledne videl, ale... A je to hrozné psycho. A najhoršie na tom je, že je mi jasné, že to musí ísť urobiť,
A keď vidím, že tak je hotové, na 128 jazykov, tak je to docela neuveriteľné stále. Je tam aj návod, jak to spustiť do Kry a podobne. So všetkými tými správnymi verziami tých kompilátorov, aby to naozaj prebehlo. Jo. Ty vole, to musím mít docela dost kompilátorů, ne? Ano, 128. A najlepší na tom je, keď si pozrieš ten popis toho tohto, že frequently asked questions, a tam je how. A u toho odpoveď good news, I published a book. Takže môžeš si kúpiť knihu a pochopiť, jak to vyrobil. Fú. No, tak pokud to nerozběhnou v Dockeru, tak to je v pohodě. Prosím? Pokud to nerozběhnou v Dockeru, tak to je OK. Jo, jo. No, jako, nevím, jsou tady snad všechny jazyky světa. Jo, jo. Neviděl jsem tam, myslím, toho. Ježíš, taky ten obskurný brainfuck jsem tam, myslím, neviděl. Pod B? Aha, je tam, sorry. Tak som len slepý a nevidel som ho. Fakt, že je. Když on to dokonca urobil podľa abecedy, tak to je husté. No. V topíchoch, pridal som niečo do chatu? Ou, áno. Se to môžu pokúsiť zobraziť. You tried. Teda ide o to, že nejaké kamerové systémy z nejakého dôvodu čítajú QR kódy, ktoré nájdu proste v svojich záznamoch, respektíve v živom feede. A v tomto prípade tento človek, myslím, že mal niekde na tele alebo nejak tak vyprintovaný ACAR, čo je testovací súbor pre antivírusové súbory. A to spôsobilo to, že im to vykrešovalo ten monitorovací systém, keďže pravdepodobne im tam bežal nejaký antivírus, ktorý buď v pamäti, alebo niekde na disku, ak sa to uložilo, tak detekovalo ten ACAR v... Nice, takže ako... Mám to tady akurát takhle pořádne, aby to bolo vidieť, jo? Je to v čete, môžeš to priblížiť, len mi to prišlo vtipné, našiel som to na Twitteri. Že vlastne... Bacha, lebo nedávaj tam celý ten QR kód, veď nám to YouTube stiahne video kvôli tomu. Máš ešte YouTube. Co by mal YouTube proti tomu? Jakože tady máme v obrazu virus? No presne tak. Virus testovací soubor. Presne. Ale ako celkom zaujímavé, že niekto vôbec skúša čítať QR kódy v nejakom záznamovom systéme. To je vec, na ktorú ani vlastne nerozmýšľaš, keď vidíš niekde nejakú kameru, ktorá má slúžiť proste na monitorovanie priestoru a nie obsahu. To by mohlo byť, ale dobre, neviem, či ste videli tie videá, jak sú teraz z Amazonieho toho skladu. Oni tam majú všade na zemi QR kódy, ktorými sa navigujú tie ich roboty. To by ma hrozne zaujímalo, že či by niečo takéto nefungovalo aj na nich. Akým beží nejaký antivírák a nejak si to ukladajú do pamäte alebo do file systému, možno? No, alebo nie len to, ale možno ešte by ma zaujímalo, či tam majú tie nálepky ako nejak autentizované, pretože keď nie, a niekto by im tam nejaký zmrtvý nejakú nálepku a donútil ten toho robota, aby narazil do nejakej steny. Tak si to najedi a skúsi ju prečítať a pozrieť sa, aký má obsah. Go for it. Z tohto pohľadu by ma celkom zaujímalo aj, pretože tak, jak máme, jak sme sa aj na začiatku bavili o, čo Rúža spomínal, že keď máme tých hlasových asistentov a dokážeme tam zvukom, ktorý nie je vôbec ani počuť, ani vidieť, spôsobiť, že ako pre normálnych ľudí, spôsobiť, že to niečo urobí, tak by ma zaujímalo, jak to bude vyzerať, keď nájdeme takéto chyby v rozpoznávaní obrazu u samošoferovacích aut, že tam hodíš na nejakú značku zozadu nejakých pár pixelov a keď pôjde auto okolo, tak to prečíta a bude si myslieť, že tam je, ja neviem,
člověk, alebo či tak dupne na brzdu, alebo niečo podobné. Tak výskumy, že jo. Tady jsme. Najprv by mali vyriešiť ako tú detekciu objektov. Myslím, že Uber už mal pár smrteľných nehôd takto. Taktiež Tesla. No, to som chtiel říct, že ako už sa dělali výskumy, kde vlastne na klasickou normální fyzickou značku prostě dopravní, která měla nějaký význam, že jo, tak byli schopní vyrobit nálepky, které upravili tu značku způsobem, že právě takovýhle automatický rozpoznávací systém, který analyzoval obraz, to interpretoval jako něco jiného a přitom jako člověk běžným okem vlastně pořád spíš vnímal ten původní význam té značky. Ešte mi teraz napadá, že či to vizuálne extrahovanie teda z tých kamer, čo majú tie samoriadiace auta, je jediný spôsob, ako vedieť, či tam, aká je tam značka, či náhodou nemajú nejakú databázu vlastne, buď od správiť cest alebo od niekoho takého, aby sa nemuseli spoliehať to na... To by bolo fajn, ale pak je otázka, ve chvíli, kde řešíš problém, třeba nejakú dopravní nehodu, tak co je autoritativní, jestli to, co máš v databázi, nebo to, co je tam fyzicky, že jo? Dobrý point. Pak je otázka, asi před rokem byl průšvih, že někdo si použil nejdřív znak 0 a pak tam dává nějaký SQLka. Takže jak to ty softwary čtou a rozlišou, tak se to SQLko vykonalo. Už to nevím, co to bylo. Já si pamatám, že nějaký týpek si urobil, myslím, že v Kalifornii značku 0 no. A chodili mu hromady, ale pokud. Protože tam, kde nemali tie, tam, kde nemali žiadnu značku, tak tam mali 0 a porovnávali to z 0 a všetky tie pokuty chodili k nemu. A že musel to 3 mesiace riešiť. Vyhral, áno, samozrejme, ale asi nezamýšľal zrovna takýto výsledok toho, čo urobil. No tak tam musel byť špatne vyhodnocenou napsanou podmínku v if else, že nebo něco takového. Tam, niekto tam měl něco v SQL update nebo něco takového na značce. To jsem viděl jako joke, jako nějaký vtipný obrázok, ale nepočul jsem k tomu žádný příběh reálný. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby se někde něco také vykonalo. Tohle je dost podobné tomu, jak třeba ve Velké Británii, když čtou cizojazyční ty, jak se tomu říká? Průkazy. Jo, řidičský průkazy. Tak zapisovali místo jména řidiče nějaký ten průkaz vodiča nebo tak něco. Takže vlastně neměli komu dát pokutu, protože ve spoustě případů tam měli napsané jméno, ale název toho typu průkazu v tom daném jazyce, ve kterém to četli. A to už dneska by mělo být standardizovaný, ne? Jo, keď už sme tej validácie, tak čítal som dávnejšie nejaký príbeh o týpkovi, ktorý mal 0 alebo niečo podobné ako 0 v mene a mal problém sa vlastne zaregistrovať. Taktiež rôzni Číňania, ktorí majú trojpísmenkové priezvisko a veľa služieb vyžaduje napríklad, aby to priezvisko malo 4 písmena minimálne. Takže validácia je dosť ťažká vec. Ja sa stretávam s tým, že ma proste dosť často rôzne služby alebo pri rôznych registráciách nepustí ďalej, pretože nemajú aktualizovaný zoznam a generických TLDčok. Takže bodka e-mail mi nefunguje u veľa služieb. No. Ešte s dovolením Ruža. No. Bohužiaľ, mne sa nedaří poslať do Twitche nějaký dokument, ale jak tady Kajela mluvila ohledně toho rozlišování těch jmen, tak doporučuji tenhle záznam z YouTube, teda polská komedie. Když mi to někam pošleš po Discordu třeba, nebo... Grzegorz? Grzegorz, ano. Ani ved. Já jsem se teďka nechyl, kde to teda je, ale to je jedno, podívám potom.
No. No. No, jak jsme se stíšili. Máme tam ještě... Ne. Máme tam ještě starou otázku. Je schopen se někdo vyjádřit k Daně? Neboli Dane? Problém Dane je v tom, že se spoléhá na DNSSEC a DNSSEC většina internetu odsoudila jako sračku. Takže... Aspoň teda těch velkých hráčů. To znamená, že Dane nikdy nevznikne jako použitelný protokol a můžeme ho rovno zahodit. A jak ho nebudou adoptovat velký hráči, tak to nikdy nebude použitelné. Takže jsme definitivně v hajzlu. Stačí najít na Google články, které se jmenují stylem Dana is dead a tam je vysvětlení. Já jsem to četl. Pěkný experiment, ale bohužel... Nevím. Dané Atelosa A by mohlo hodně pomoct, ale vyžaduje DNSSEC, přesně tak. To je ono, no. Ale stejně problém má vlastně i OpenPGP key a S-MIME-key, tuším, což jsou záznamy klíčů třeba e-mailových uživatelů nebo takových záležitostí v DNSSEC. Které v okamžiku, kdy není DNSSEC, tak zase je možné velice snadno padělat a podvrhnout. Je to tak, no. A tak OpenPGP má ještě hromadu dalších problémů, například to, že můžeme hocikedy hocikoho klíč na těch verejných key serveroch přepísat. To je další věc. A tak, no, prostě u PGP je ještě hromada dalších problémů. S-MIME aspoň používá SSL-kové certifikáty, takže tam, ak verím té autority, tak se aspoň můžem spolehnout na tu existující infrastrukturu. Ale nevím. Ale zase tam máš tu certifikační autoritu, no. Je mají dlouhodobý problém v tom, že prostě jsou to bezpečnostní opravy na něco, co nebylo původně vytvořeno na to, aby to bylo bezpečné. Jo, to na to vlastně Duk vzpomínal, ne? Že implementace do takého systému třeba je 5x nákladnější, ne? Jo. Já jsem jenom chtěl říct, že vůbec nechápu, co je za problém. Když jsme v DNSSECu první na světě a všichni od nás budou opisovat, jako, tak o co jde, vole? Jo, alebo to dopadne tak, že potom si svět No. No, teďka cituješ. To neznáš. Já vím, že to znělo až podezřelé jako náš kuměr. Ano. Jsme nejlepší v covidu. Nevím, mám taky pocit, že to skoro dopadne tak, že DNSSEC eventuálně sa internetová komunita zhodne, že to bol zajímavý experiment a že se na to vyserieme. A to je predpokladané to, jak to dopadne. A no, či sa na to páči alebo nie, tak bude pretlačený DNS over HTTPS. Hej, bude? Čo? No měli jsme to tady jako jedno z dalších témat totiž, takže je fajn, že se k tomu... Že k tomu služujeme slova. To byla taká velmi nenápadná návnada, to bylo jako samozřejmě no. Schválně. Hlavně jsem chcel prebrať Profora, který už mezi tím začal chrápať. A no prosím. On na to asi chcel začat nadávat a já bych urobil proti stranu, která to bude obhajovat, aby jsme to neměli také nudné. Do toho. Jo, pohádejme se. Já myslím, že to stojí za to. Jo, no, teda si to nemáme KXT, takže nám nemá kdo oponovat. Ale můžete si neskákat do řeči. Vetovat. Počkat, tak Profore, pojď. Pro nebo proti? Jenom ano. Měla výchozí. Ohledně se, že pro i proti? Pro ty, kdo se teďka probudili, tak ty můžou hádat. Já abych věděla, jestli mám být pro nebo proti, tak... Počkej, tak necháme, aby se vyjadil Profor a potom se s ním pohádáme, jo? A nebo Profore, to bude pojď. Nejjednodušší, já budu pro, Profor bude pro i proti, a ty budeš proti. No jo, ale pro co? Protože ta záležitost není úplně easy. No, tak nám zkus rozobrať. Jednak 1,7? Fuha. Hele, to třeba je docela vyrovnané. Hele, třeba co se týče dané, to, tak tam relativně... Protože dané... Sekáš se, nevím jestli jenom mě nebo i ostatním. I ostatním, ale zatím jsem se to dal dešifrovat. Mm-hmm. Zatím asi jednou se seknul, no. Povídej. Je to sabota. Je to teď lepší? Zkus mluvit déle, pak uvidíme. OK.
No tak ohledně dané, tak tam si myslím, že je problém opravdu jenom v té transportní vrstvě, to znamená buď DNSSEC nebo DNS over HTTPS, nebo nějaká úplně jiná záležitost. Takže co se týče dané, tam se myslím, že v budoucnu možná třeba někdy ta nosná vrstva bude realizovaná tak, aby nás uspokojila. Horší je ta nosná vrstva. No, to je celé. Já si myslel, že se ještě vrátíš k DNS over HTTP a DNS over TCP. No to jo, ty jsi chtěl pohádat, že jo. No zatím jsi nepovedal nič kontroverzné. Proto jsem se ptal ohledně čeho se chceš hádat. OK, já teda začnu ohledně DNS, předpokládám, že tady asi k auditoriu nic říkat nemusím, protože ho každý používá, každý zná. Má drobný problémy, jako třeba, že je to protokol, který funguje nezašifrovaně, tudíž ho kdokoliv, kdo je po cestě nebo na těch DNS serverech nebo na koncovém zařízení uživatele, tak ten trafik může vidět, může z toho vidět ať už záznamy, na který se ten uživatel ptá, nebo je případně může měnit. Na tohle se vymýšlela spousta metod. Jedna už tady byla zmíněna a to je právě DNSS, který má tu nevýhodu, že jak Zlo říkal, tak bohužel výrobci browserů na něj moc nereflektují. Jinak teda výrobci operačních systémů a obecně, ale je tam větší problém v tom, že to nepodporují ty velké firmy, které provozují velké domény. Google, Cloudflare a podobně. Oni si začali vyrábět takovou konkurenci, kterou je právě DNSS, což je záležitost, která sama o sobě jako protokol není až takový user, zase je tam problém s tou nosnou vrstvou, protože HTTPS běží, nebo používá TLS a o TLS už jsme se tady bavili, takže tam známe ty problémy tak, jak jsme se o nich bavili. A to je právě to hrozně pozitivné, že my ty problémy známe na rozdíl od toho, od všetkých těch ostatních návrhů a problémů. Myslíš, že ano, oproti DNSSECu? Například, protože takto, som prvý, čo ti potvrdí, že HTTPS nie je dokonalé, na druhou stranu aktuálně je to najlepšie, čo máme k dispozícii. Je to široko rozšírené, keď je tam nejaký prúser, tak sa typicky fixne, relatívne rozumne rýchlo, vypínanie SSLV2, SSLV3, to bude docela rýchle akcie. A verím tomu, že ak sa tam nájde nejaký breaking problém, tak sa opraví. Keď sa pozrieš naspäť na DNSSEC, tak dodnes sa tam úplne bežne nasadzuje DNSSEC s 1024-bitovým RSA kľúčom a nikomu to nepríde zvláštne a nikomu to nepríde problematické. No počkej, ale pokud niekto môže nasadiť špatne DNSSEC, tak môže špatne nakonfigurovať i to TLS-ko v tom HTTPS. Áno, samozrejme, to je pravda, ale na to máš aspoň nejaké kontrolné mechanizmy a podobne, kdežto ty myslím, že browser ti vynadá, že si tam niečo urobil špatne. Proste aj tá knowledge, tá znalostná báza u bežných adminov a bežných vývojárov ohľadom SSL-ka je rádovo niekde inde, než u DNSSEC-u a ostatných týchto protokolov. A zase no, ja to hodnotím z toho praktického hľadiska, nie z toho teoretického. Jasne. Ja som si kdysi instaloval do browseru tak rozšíření od CZNICu, který kontroloval jak DNSSEC, tak dokonce i dané záznamy, pokud tam byly.
Celkem to fungovalo, dokavať browsery nezměnili politiku pro jejich rozšíření, potom to CZNIC přestal podporovat. A to, co ty jsi říkal, vlastně ta signalizace směrem k uživateli, tak ve chvíli, kdyby browsery podporovaly to, co dělalo to rozšíření toho CZNICu, tak já jsem v podstatě částečně spokojený. Oni by s tím neměli podle mě žádný problém. Já jsem samozřejmě četl spoustu článků, kde se tam vyjadřovali k tomu, že jim to dělá spoustu problémů, měli tam spoustu technických argumentů. Na druhou stranu u toho HTTPS, myšleno v souvislosti s DNSkou, tak tam těch problémů je taky hafo a na ty zase oni zatím nějak nereflektujou. Oni dost často ani nemůžou. OK, tak z toho tvého monologu jsem nepochopil, že či se ti nepáčí DNS over HTTPS, alebo páčí? DNS over HTTPS se mi líbí jako protokol. Proti tomu v zásadě nic nemám. Když si ho chceš použít, můžeš, když ne, nemusíš. Horší je centralizovaný DNS over HTTPS. Tam mám s tím poměrně dost zásadní mentální problém. Růža dával do přípravy odkaz, tuším, že na lupu, já to teďko nevidím, kdy Rusko teďko chce zakazovat DNS over HTTPS, což je spíš argument jako plus. A ono to vlastně krásně celý ukazuje celou tu situaci, protože my tady máme několik hra. Máme tady velké firmy, které to tlačí, máme tady stát a jeho organizace, máme tady uživatele a máme tady nějaký oškliváky, který dělají nějakou obecnou věc, která se ti nelíbí. Bavíme se teda o trojpísmenkových alebo vícpísmenkových oškliváků? To je průnik množin, to nejsou samostatní množiny. No jasně, jasně, ale ty oškliváky jsem teďko myslel takový ty úplně normální, obyčejný nestávky, který po tobě něco chtějí nebo podobně. A u toho DNS over HTTPS jako protokolu, tak když se tam teda shodneme, že stejně v důsledku na tu cílovou sajtu polezu po HTTPS, dobře, tak můžu si potom říct super, tak stejný protokol použiju na ten resolver, což vlastně jakoby logicky dává celkem smysl. Ten vlastní resolving v rámci tohohle toho nocního protokolu už je v podstatě jednoduchý. Samozřejmě ty musíš mít někde ten vlastní rekurzor, který ti bude posílat ty dotazy už klasickým DNSkem do internetu na ty autoritativní servery a samozřejmě tam, kde ho budeš mít, tak tam samozřejmě budou znát všechny ty dotazy a jejich metadata, který skrz ně resolvuješ, že jo. Ale tím se v podstatě dostáváme k tomu centralizovanému DNS over HTTPS, protože tady je jeden problém. Třeba Mozilla, jestli se nepletu, před rokem nebo tak nějak, řekla, že ve státech použije Cloudflare jako defaultní nastavení, co se týče nastavení browserů, myšleno Firefoxu. Přiznám se, nevím, jak jsou na tom ostatní browsery, ale mám dojem, že Microsoft snad pořád ještě, nebo možná, že už to má dokončený svoji podporu v rámci systému. Jeho browsery, tuším, tu podporu sami o sobě mít snad nebudou asi a zatím jediný dva browsery, o kterých vím, že podporujou tenhle protokol, je Mozilla a Chrome. Naštěstí, jak v Mozilla, tak v Chromu se dá nastavit ten DNS over HTTPS protějšek jako resolver
že pokud má firma nějaký svoje doménové politiky a nastavuje si jima parametry toho browseru, tak samozřejmě tohle si může centrálně nastavit taky, takže to je asi taky plus. Ale to centralizovaný DNS je asi fakt problém, protože ve chvíli, kdy než vlastně všechny data tohohle typu dávat Cloudflareu nebo Google, tak ty tím vlastně způsobíš jednu zajímavou věc. Cloudflare i Google má těch dat i z jiných směrů poměrně docela dost a on je může docela hezky korelovat nebo nějak jinak s nima pracovat datově, což samozřejmě ani stát, ani tvoje ISPčko to dělat nebudou, protože ty tvoje data zajímají jenom z jednoho účelu nebo z jednoho důvodu. ISPčka, protože to po něm chce stát a stát proto má ty svoje vlastní důvody, že jo. Ale je to poměrně omezený okruh dat, který má, no dobře, stát má o tobě hodně dat, ale to ISPčko jako takový záleží na tom, jak který. Mm-hmm. Takže co se týče privacy, tam bych řekl, že to centralizování DNS overhead.ps, tam spíš dáváš ty svoje data někomu, kdo jich o tobě už má hroznou spoustu a jenom mu tím vlastně pomáháš. Jasně, stát se díky tomu některé informace nedozví, na druhou stranu spolupráce Google, nevím, jak je na tom Cloudflare, ale spolupráce Google je se státama obecně i s naším státem je poměrně chillá. Takže tím se asi... Chillá v tom smysle, že dodržují zákony, ale dobrovolně nevydávají data, které nemusí, které mě přikazuje zákon, pokud vím. Tak. Jsou na tom stejně jako... Akorát, že oni mají tu výhodu, že za nimi přijít fyzicky. No a v čem je ještě, v čem je ale, takže ono by se zdálo, jako, že se mi líbí v takovém tom osobním použití bez těch centralizovaných prvků od těch velkých firm. Je tam ale potřeba ještě, a to zejména právě u těch velkých firm, je potřeba si uvědomit jednu věc. To je, že díky tomu, že u toho DNS over HTTPS se dost často používá to, že se ptají toho resolveru vlastně přímo ty aplikace a ono jde z nich získat de facto jejich identifikaci a tudíž ještě trošku podrobnější chování toho uživatele s tím browserem konkrétním, takže ono to vlastně trošku jde i proti privacy. Viděl jsem názor, že v Enterprise by to mohlo dělat problémy, ale tam jsem zatím, co jsem viděl ty implementace, tak s tím asi úplně jako souhlasit nemůžu. No jsou tam workaroundy pro Enterprise, ale rozhodně tam musíš narvat nějaké svoje lokální domény, jak máš nějaké internet, které nie sú zverejnené a podobne. Plus snáď každý z tých browserov, ktorý toto implementoval, tak má nejakú group policy, takže vo Windowsových doménach tomu môžeš nanútiť resolver a vypnúť DNS over HTTPS. Tak, a co je třeba jakoby, že ve chvíli, kdy se neprovede implementace ESNi TLS 1.3, tak stejně budou vidět SNIčka, takže tam ti to zase nepomůže. A když zajdu ještě trošku dál, tak mě napadla taková zajímavá věc. Asi ISPčko by to nedělalo, ale na druhou stranu, kdyby mělo nějaký dobrý podnět od těch státních orgánů, tak by teoreticky mohlo, ono to není úplně levný. Ale když si představíš, jak se fingerprintuje dneska už cokoliv, tak já si myslím, že bys měl být schopný trafiku jako takovýho a mělo by ti stačit NetFlow, tak by si mohl udělat pro jednotlivý cílový sajty, které jsou pro ten stát zajímavý, takový profil, co ty jeho stránky vlastně dalšího načítají. A v tu chvíli, kdy zjednou
IPčka půjde dotaz tady na to IPčko, kde bývá třeba mimo jiný i dnes, tamhle na to IPčko, kde je, já nevím, něco, nějaká reklamní věc, tamhle od Seznamu, tamhle něco od někoho jiného, tak ty bys teoreticky měl udělat nebo měl být schopný zprofilovat toho uživatele nebo ten počítač minimálně, na jakou sajtu leze. To jo, ale bude to minimálně komplikovanější. Určitě. Jako výrazně komplikovanější. Tak tím, že je to výrazně komplikovanější, tak to znamená, že to je drahšie. A to znamená, že ty firmy budou muset mít velmi dobrý důvod, aby něco také robili. Určitě. Jinak viac menej, chcel som ti oponovať, ale viac menej súhlasím s tým, čo si hovoril. Sú tam plusy a minusy a je to vlastne o tom, že je nutné to nejak vyvážiť, pretože niečo tým DNS over HTTPS získaš a niečo tým stratíš. A otázka je, komu to za to stojí a komu nie. A tiež mám pocit, že obzvlášť u Chromu, kde majú takúto perverznú incentívu, posielate dáta Google a tým získavať viac informácií o tých užívateľoch ešte viac než doteraz, tak sa mi to tiež úplne nepáči. Na druhú stranu, keby tých DNS over HTTPS providerov bolo viac, a to povedzme aj desiatky, a pre každú krajinu, neviem, že by napríklad CZNIC provozoval nejaké pre Česko, okrem toho Outučko alebo pár ďalších veľkých providerov, a užívateľ by si mohol vybrať, ktorý z tých rekurzorov chce použiť, tak by mi to pripadalo lepšie. Otázka je, jak moc je to reálne pre bežných užívateľov. Keď na mňa vyskočí ako na človeka, ktorý nie je to svojím počítačom nejaký takýto dotaz, tak nebudem vedieť, čo mám robiť a zavolám aj ťakovi, alebo zavolám proste, alebo niečo tam odkliknem, tú defaultnú možnosť. Každopádne to, čo je riziko v tomto prípade, to, že by sa tie informácie predávali Google a Google by o tom vedel, tak môže byť na druhú stranu aj pozitívum v tom, že Google, ak má ten svoj safe browsing a vedia, ktoré domény sú nebezpečné, ktoré sú hacknuté, ktoré poskytujú, ktoré vysielajú malware a podobne z tej svojej telemetrie, tak by týmto vedeli zablokovať tieto stránky a tým pádom by urýchlili by zastavenie šírenia toho malveru. Problém je, že by to samozrejme mohlo postihnúť aj legitímne stránky, čo sa samozrejme stáva. A videl som to naživo niekoľkokrát, že Google nejaký web úplne neprávom, neviem z akého dôvodu, asi nejaká chyba niekde, začal oznamovať, že je podvrhnutý alebo že vysiela malware a v skutočnosti to tak nebolo. A teraz je otázka, že či chceme zase Google a iným týmto veľkým firmám dávať do ruky taký obrovský behemot na celý internet. Zlí jazykovia budú asi tvrdiť, že niečo také už dávno majú Google vo forme vyhľadávača, Cloudflare, pretože za ním 70% internetu a tak ďalej, ale neviem, proste je to strašne veľká otázka a nemám na to úplne jasný názor, ale tiež, tak jak si hovoril, technologicky sa mi to páči, je super, že to je šifrované a tým pádom nikto po sieti, ako napríklad škaredé, ošklivé, kyslíkové siete nevidia, čo sa dotazujem a všetci ostatní ISPčkovia nemôžu vidieť, čo vyhľadávam a potom predávať tieto informácie tretím stranám, čo pevne verím, že v Českej republike nie je tak rozšírené ako v Amerike, kde proti tomu hodne intenzívne vystupujú. A kde dokonca docela bežne vkladali trackovacie cookies do HTTP provozu, že mali nejaké obrovské farmy proxy serverov, ktoré interceptovali traffic a vkladali každému užívateľovi unikátny trackovacie ID a potom predávali tým, jak sa volajú, reklamným agentúram, tým agentúram predávajúcim reklamy v databáze užívateľov, že užívateľ s týmto IDčkom je tento a má takéto záloby a podobne, takže ho vedeli potom unikátne identifikovať. To sa docela zmenilo s tým HTTPS. To je z môjho pohľadu z veľkej časti docela dobrá ochrana a otázka je, že či ten krok naviac s tým DNS over HTTPS stojí za to, že potom tieto informácie budú mať centralizované v Google, alebo či je väčší problém, že také informácie zbiera lokálny ISP a potom ho nehovorí nutne u nás, ale rôzne po svete, viem si predstaviť aj v Iráne alebo podobne, že tu bude cenzurované na úrovni štátu, že tu budú otvorene dávať štátu, aj keď na to nemá právo a podobne. Je to rozhodne otázka, je to tak ako väčšina vecí v bezpečnosti, je to dvojsečná zbraň a neviem, čo si o tom mám myslieť úprimne.
No. Tak. Vzhledem k tomu, že já docela podporuju DNSSEC, tak mám takovou tu zásadu, že validující resource je ideálně nejblíž tomu konzumentovi. A tam je potom problém, že buď se teda ho každý rozběhá na svém počítači, což asi není úplně pro každýho easy. A pro mě napadla, nebo mě napadla ještě jedna myšlenka, což je teda ten samý, ta samá třída problémů, že na svém serveru v internetu si rozběhám ten validující DLH resolver s tím, že na svém počítači ta presolver, který se bude obracet pouze na něj, ale to zase normální člověk asi úplně nenastaví. Nevím vůbec, jestli by tohle to šlo třeba ve okrech času, ale nevím. Tam podle mě ti ale chybí ještě jedna myšlenka za tímto, protože to je sice strašně pěkné, že to urobíš, ale z té tvoje jedné IP adresy budu chodit dotazy iba o tebe. Jak mi rozumíš? Jo, rozumím. Takže keby niekto sledoval DNS-kový trafik z tej tvojej IP adresy, tak vie úplne všetko, kam lezieš. Takže zase môže to mať nejaké nedomyslené dôsledky, to som tým chcel povedať. Tohle som si vedomý, ale tam strašne záleží práve na tom, za prvé, kde máš ten server, jestli je jenom jeden a je tam mezi tím třeba nějak rozdělovaná zátěž, a nebo jestli ten resolver dáš případně ještě někomu jinému. A jinak já, takhle, mě obecně u mě by mi asi DNSko z tohohle pohledu stačilo i to nešifrovaný, protože mi tady pořád běží jedna virtuálka, která si pořád prohlíží nějaký náhodný weby. A tam už by opravdu musel dělat někdo nějakou analýzu, jestli prohlížení fyzickým člověkem anebo nějakým automatem. Prostě generuje šum. No. Ale to jsme zase trošku mimo to normální použití. Ano, toto už je podle mě taky 4D čes. Co tu předvádzáme s tými thread modelmi, alebo jak to nazvat? Ne, ale jinak pětidimenzionální šachy. Ale jinak, jak jste mluvili o tom, Dané, tak ve chvíli, kdy se nějaké těch metod ujme, ať už to bude, ono je jasný, že se ujme DNS overhead, protože tam je ta síla, že s tím asi my nic neuděláme. Ona je tady spousta projektů jako DNS over TLS, který se neujala, protože korporace nedovolují connect na ten port, který tato služba používá, takže tam zase to se... Jo, potom existuje DNS Links IPNS, to je zase taková spíš jako geekovina, DNS Curve a DNS Crypt od DNS Crypt je tuším od Bernsteina, to je zase taková záležitost, kterou adoptuje jenom pár lidí, takže já si myslím, že ta budoucnost je naprosto jasná. Ale když už teda aspoň nějakou metodu, jak šifrovat DNS traffic, tak potom se můžeme začít trošku spoléhat i na dané. Pokud věříš tomu DNS overhead, toto. A tam je zase potom další věc, že jak je to vlastně s tím tlačením lidí jako na sítě. Protože ze začátku jsme se všichni báli, že to jak Mozilla, tak Google nastaví browsery tak, že se prostě nikoho ptát nebudou, nastavit to natvrdo centralizovaně, což teda naštěstí neudělali. A doufám, že to teda do budoucna dělat a ani nebudou, ale jak se říkal zlo, takovej ten, to není protekcionismus, ale takový to ochranářství těch uživatelů za každou cenu přijde trošku smutný. Mimochodem, já bych možná o tom DNS overhead TTPS řekla taky něco z svého pohledu. Já úplně souhlasím s Proforem i se Zlem, jako protokol se mi to líbí, je to fajn, že někdo... A nemáš to s námi hádat náhodou?
Neboj, já se k tomu dostanu a pak mi budeš nadávat. Moje centristka. Hele. Je to super, že do toho prostě není vidět po cestě a tak dále. Ale já mám i trochu jiný pohled, protože jak dělám, jsem tam nějaký incident response a takové věci, tak prostě záznamy z DNS dotazů jsou pro mě vodítko k něčemu. Když řeším nějaký incident, tak prostě to, kam uživatel lezl, tak je pro mě prostě důležitý. A ve chvíli, kdy to řeším v nějakém korporátu, tak prostě to bývá dost klíčová informace leckdy, protože těch možností, co člověk může vidět na různých úrovních sítě a tak, je čím dál tím míň. Což je na jednu stranu dobře, já to podporuju. Na druhou stranu je to prostě problém ve chvíli, kdy něco reálně řešíš. Takže jako mám vůči tomu takový ambivalentní pocity, protože na jednu stranu bych nejradši tlačila veškeré technologie, které prostě zamezují tomu, aby do toho kdokoliv viděl. Na druhou stranu já potřebuju do něčeho vidět nějak. Takže zrovna donos overhead.ps furt ještě nemám ujasnění, jak by to vlastně třeba v takovém velkém korporátním prostředí mělo vůbec vypadat, to nasazení. Protože těch možností je hrozně moc. Dá se to plošně zakázat. Dá se nastavit vlastní donos overhead.ps server, kam budeš směrovat všechny requesty z celé sítě a všechno ostatní zakážeš. Dá se prostě dělat něco mezi. Je to dost a všechno má s sebou nějaký problémy, které se předtím nemuseli řešit a nese to sebou i nějaký čas prostě administrátorů, který musí něco nastavovat. Nese to sebou další rizika chyb, které můžou nastávat v sítěřině. Respektive tohle není ani tak sítěřina, tohle je opravdu spíš administrace celý domény jako celku. Všech mašin a všech připojených zařízení. Takže je to pro mě takový jako furt ještě téma, který si potřebuju nějak víc zažít a uchopit, protože do korporátů tohleto se bude dostávat teprve roky a roky. Ono tam sice některé věci jsou teď, ale ty teď znamená, že se tam někdo přinese vlastní zařízení a způsobí alerty úplně všude jenom tím, že tam to zařízení je, takže to je něco lehce jiného. Ale u těle těch zařízení už pak není vidět ta komunikace vůbec na sítivých prvcích. Takže prostě na jednu stranu to může být nějaký nepřítel, na druhou stranu to může být jenom nějaký obyčejný Linuxový box, který se aktualizuje něco z repozitářů. A je problém to najednou debugovat. Takže mám vůči tomu fakt tam. No, povídej. My jsme přesně tohleto teďko museli řešit a nakonec jsme to vyřešili tak, že jsme takový validující resolvery v rámci jako interní sítě, který právě umějí DNS over PS a který umějí seriózně, takže pro nás kromě teda implementace něčeho, co tam nebylo, a čím nahrazujeme stávající resolvery, tak se to změnilo vlastně akorát ve těch resolverů a tom v nastavení group policy a to je vlastně celý, protože pro logy potom lezeme na ty samé servery do nějakého CMu a případně s něčím korelujeme nebo je máme někde v logu, když to nekorelujeme a podobně. Takže ono, jako ono se dá, no. No, dá, ale nese to sebou ty konotace, že stejně tam budou zařízení, které se budou snažit připojovat jinam a jinak. A pak už prostě to sebou nese ty věci, že ne. Jako zatímco z zastávajícího stavu, kdy se nepoužívá třeba DNS overhead.ps, tak prostě dokážeš rozlišovat typ trafiku. Tak u DNS overhead TTPS už to nedokážeš, to je prostě nějaký TTPS traffic a nevíš, co to je. A takže to rozbíjí vlastně všechny různé takové ty řešení, které dělají proxy do internetu, které prostě zakazují a povolují weby, které
jako dělají i nějaký scoringy a takovéhle věci. Jako nabaluje se na to spousta dalších věcí. A jako nemám ještě prostě rozmyšlený vůbec, která varianta cílová je pro mě taková jako ten sweet spot mezi tím, že já můžu dělat svou práci jako incident response a tím, že prostě uživatel má bezpečný připojení do DNSky. Nějaký. Otázka je jaký. Jo, souhlas, ta práce, která je zatím čím opravdu není malá. A nesouvisí to teda jenom s DNSkou HTTPS, ale vůbec k tomu, jak se taková korporace chová k HTTPS trafiku jako takovýmu, jak se chová k proxování, jak se chová k neproxovatelným protokolům. A to, tam je prostě tuna věcí, které se musí řešit. Ale u každého problému je tuna věcí, co se musí řešit. To je jako taká generická výmluva, víš jak. Tam jde skoro to, že či to stojí za to, alebo ne. A upřímně, jak korporát interceptuje HTTPS trafik, tak v takom korporátě nechcem pracovat. To je jedna věc, ale ono druhá věc je to, že já si myslím, že ono stejně nic jiného, než implementovat jako validující resolver, který bude umět DOH, tak to si myslím, že bude stejně za chvilku postupně všude. Takže z tohohle pohledu asi není nic lepšího, než se s tím začít hrát a pomalu to nasazovat. Jo. Jenom zlov, ohledně tohohle toho, já jsem už v tomhletom kategorickém vyjádření hrozně opatrná, protože čím víc incidentů řeším, tím víc vidím, jako, jak je to prostě šedá zóna hrozně. Já nesnáším koukání do trafiku, a zároveň prostě nevím, jak jinak chránit některý běžný fronty uživatele. To je to. Ono je tady navíc ještě ta seranda v tom, že chvíli instaluje na svoje koncové zařízení nějaký antivir, tak on dost často bude dělat to samý. Bohužel. To je samozřejmě těž vypnuté, ty vole, to snad nezapínáš, ne? Potom, čo sa prevalilo pred, neviem, kedy to bolo, rok dozadu bol ten paper o tom, kde testovali, jak moc strašne na hovno majú nastavené SSL-ko na týchto interceptionných veciach antivíry. Zpátky, hele. Dobre, každopádne bolo to fakt tragické a úprimne neverím tomu, že to zlepšilo. Antivíry majú rozhodne svoje miesto, ako minimálne v korporátnych sieťach na tom nevidím nič zlé, ale tieto funkcie, že čekujú každý bit, čo prinesieš po sieti, spomaluje ti to všetko a úprimne nemyslím si, že to je správne miesto, kde to máš riešiť a zakazovať. Tak. Ale neviem, možno nám ho za dušátko povie niečo iné. Hele, jenom na základě těch antivirů tohoto výzkumu a tak vznikl i ten, myslím, že plugin do jednoho web serveru. Teď jsem zapomněla, jak se jmenuje, není to žádný mainstreamovej, který umí vlastně rozpoznávat fingerprint toho, jak se k němu připojuješ a řekne ti, jestli to spojení bylo intercepted nebo ne, nějakým takovým antivirem nebo něčím takovým. Se dá, ono obecně právě třeba pokud se používá na obou stranách autentizace pomocí certifikátů nebo certifikát spojený se SLEM, tak to SSL-ko ani není možný technicky použít, nebo ta intercepce SSL-ka není možná použít. Aby bylo nutné vlastně přerušit to navázání těch dvou certifikátů. Pokud je prostě ta vazba nutnou podmínkou, tak tam je konečná. A když jsme u toho neviděl si teda, jak bylo docela na Twitteri rušno ohledom toho, že Mutual TLS je špatný, jakože ty implementace, že jsou plné chyby a podobně, to je právě ta klinická autentizace. Takhle, ono to má dvě části. První věc je část architektury návrhu, která je založena na určitých požadavcích. A druhá věc je implementační.
Pokud někdo implementuje třeba elektrické křivky, RSAčko, nerozumí matematice, začne tam dělat vlastní podmínky, kdy třeba u elektrických křivek matematika řekne nula, je to nulový bod, konečná, prostě tam je to špatně. A ten programátor tam přidá podmínky a bude tam dávat hodnoty minus jedna, minus dva. A dovolí díky tomu pak třeba vkládání vlastních parametrů do křivek. Tak jako ten člověk nerozumí matematice, udělal chybu při implementaci, chybu, kde je jasný, že ten člověk to vůbec neměl implementovat. A bohužel těch problémů tady je strašná spousta. Není jenom na můj TLS, je i na dalších vrstvách. Když jste se bavili o balení DNS dotazů do HTTPS, jak je to třeba s Quickem, což je věc, u který já doteďka v tom plavu a snažím se zjistit, jak tam to funguje. Což je další taková nepříjemná věc. Balí se to do Quicku, nebo to půjde nějakým standardním způsobem? Není to už opuštěný? Quick? Bohužel ne. Quick hlavně se teď jmenuje HTTP/3, ne? Přesně tak. Je to tak. A jak je to, je teda trochu jiný protokol, ale ano. Je a není, ale to není podstatný. V tuhle tu chvíli problém je v tom, že třeba ten Quick není možný na firewallu nějakým způsobem rozumně blokovat. Nemá přidělený číslo portu. Jakákoliv snaha to omezit je obrovský průšvih. A je potřeba tam nastavit striktně restriktivní podmínky, které naopak omezují provoz. A snaha těch společností, jako je Google a spol, vymyslet protokoly, které prolezou všude, zadělávají dost velký problémy v okamžiku, kdy někdo chce snažit řešit bezpečnost. A jakým způsobem to vyřešit? A zase se to vrací k tomu, o čem jste se začali bavit na začátku, ale tam ten problém není o tom, kde co nasadit. Ale je potřeba rozlišovat, co je technologie, kde řeší technologické problémy, do jaké míry je můžete řešit co by technokrati, a kde začínají už problémy, které souvisejí s etikou, morálkou, dalšíma záležitostma, které prostě jdou úplně mimo tyhle ty záležitosti a nepřísluší nám je řešit. Protože ano, do jaké míry mám právo narušovat soukromí? To je určený zákonem. Z hlediska řešení nějakých problémů je to věc, kdy já dostanu příkaz a jestli to chci, nechci vyřešit, je už můj problém. Do jaké míry můžu akceptovat nějaký režim, který prohlíží veškerou komunikaci? Je otázka nějakého obecného přijetí bezpečnosti a toho, jakým způsobem funguje vymahatelnost práva. To není věc, kterou vy nebo my tady vyřešíme technologicky. Tam není šance. A tyhle ty dva problémy je potřeba oddělit. Prostě nemůžeme řešit takovéhle záležitosti. Můžeme se věnovat bezpečnosti, etiku, morálku, zákon, to musíme nechat někomu jinému. A já si myslím, že to je součást bezpečnosti. Etika, morálka a zákon jsou naprosto nedělitelná součást bezpečnosti. Pokud mě někdo řekne, že spravedlnost a zákon je to samý, tak mu zrovna to samý etika, morálka, mravnost, zákon, můžeme se o tom bavit. Je to věc, která je potřeba, ale není to jednoznačně součástí bezpečnosti, protože to vnímání bezpečnosti se liší i mezi kulturama. Jasně, ale já si myslím, že to jsou nedělitelné věci z toho důvodu, že nemůžeme se rozhodovat o těch věcech iba čisto technicky. Ako příklad uvedem dvě, tři práce dozadu, po mně chceli, aby som zaviedol proxinu, ktorá bude interceptovať HTTPS a bude to všetko podpisovať interným certifikátom, ktorý bude rozdistribuovaný medzi všetky stanice. A to som povedal, že na to vám seriem. To proste, to ide proti mojej etike, ja to proste robiť nebudem. A z tohto dôvodu si myslím, že to patrí tomu. A obzvlášť, ak sa programátori nezamýšľajú nad etickými dôsledkami toho, čo robia a toho, čo vyvíjajú, tak s tým môžeme mať obrovské problémy. Ja chápem, že toto má byť hlavne o bezpečnosti, ale... No ja tady musím říct, jako pravdu máte oba, ale ja som
pořadí. Nejdřív jsou přece nějaký lidský potřeby a těch se dotýká i ta etika a ta morálka. A ty jsou potom realizovaný nějakýma technickýma prostředkama. A jak říkal Zlo, ono se to nedá oddělit, akorát je potřeba vědět, co je nejdřív a co je potom a co čemu podřizovat, že jo? To je právě ten základní problém. Jsou věci, které můžu řešit, ale já vzhledem tomu, že mám rád science fiction, tak nedávno jsem s oblibou použil citát z nadace Asimovy. Tam tuším, že to byla nadace a říše, tak Salvador Hardin říkal, puška může mířit oběma směrama. Člověk může použít nástroj nebo vymyslet nástroj, který pomůže třeba při investigaci nějakých trestných činů. Na druhou stranu, ten samý nástroj je možný použít proto, aby se dělala intercepce provozu nebo omezovali práva někoho jiného. Je to nástroj. Nástroj nemá morálku nebo etiku nebo něco takového. Má člověk, který s tím nástrojem pracuje. No. Já si nechápem, co se s tím snažíš povedat. Pokud vymyslím nástroj, který začne pár perníček někde na komunikaci. No. Vymyslím exploit. Je mojí chybou, anebo kladem to, že ho zveřejním. To je otázka, jestli to je NDAčkem nebo nějakým jiným způsobem. Jak to zveřejníš tak, aby to opravili ty, co jsou za to zodpovědní, tak je to rozhodně klad. Ak to zneužiješ na to, aby si někomu zasahoval do súkromia, tak je to špatně. Teďka bych mohl hrát krásně Diablova advokáta. Protože dokážu si představit situaci, kde třeba vyberu peníze v bance a dám je na nějaký bohulibej účel. Je to správně nebo špatně? Jsme v úplně jiný diskuzi. No, je to úplně jiná diskuze. Vím, že teďka od toho odbočím, vrátím se na zpátek, protože do té diskuze ani nechci zabřednout. To bychom tady byli do rána a jsme se bavili ohledně toho SSO, Quicku a různých takových dalších prasáren, nevím, jestli je to vidět. Je. Ale nevím, či to na streamu vidět. Ružo, klikol jsi? No, snad. Yes. Tak musím říct, že mě překvapilo, že přestože některé protokoly byly určené, že jsou jenom třeba nad UDP, jako je HTTP2, tak zjistil jsem, že oni se vyskytují občas i nad TCPkem, což nechápu, jak to. Ale řekněme, že standardy jsou v některých směrech strašně pružný. A Quick mě tady dělá obrovský problém v tom, že díky tomu, jakým způsobem funguje, tak umožňuje dělat i něco na způsob proxy služby a stahovat data z více serverů do jednoho streamu. To se snažím pochopit, jestli tu proxy službu může dělat i jakýkoliv webový server, nebo jestli to jsou jenom servery u Google. A jestli to znamená, že do toho streamu můžu já jako v úzovkách proxy služba vkládat nějaký skripty, třeba analytické skripty. Samozřejmě dá se využít i další věci, že se využijou nějaký IPv4 to IPv6 gateway a tak dál, který se do toho dají zabalit. Ale ze současného hlediska, nebo ze současného stavu vnímám Quick jako velice velké bezpečnostní riziko. Bohužel mě to vede na jediný možný řešení, že holu jenom konkrétní protokoly a zakazují právě použití čehokoliv jiného. Právě z důvodu toho, že nad Quickem není kontrola. Nad HTTP nebo nad DNS over HTTP není kontrola. Radši zabalím DNSek klasický, který bude na serveru, tak zabalím do toho se tunelu, který bude providerovi. Kdo podporuje nebo na nějaký server třeba u
sezetníků nebo něčeho podobného. Ale proč dávat možnost třeba Cloudflare nebo Google a dalším, aby sbírali další data o chování některých uživatelů? No tak to je zase těžké, protože my se na to pozeráme z nášho pohledu, kde to se nevyskytuje také obrovské množstvo providerů, kteří zasahují do trafiku alebo kteří nepodporují alebo nějak explicitně robia problémy u, jak se to volá, sieťové neutrality. Kdežto v takých nedemokratických krajinách jako v Amerike a podobně, tam je to docela velký průser. Takže z pohledu našej maličkej 10 miliónovej zemičky je to plus minus tak, jak popisuješ. Na druhou stranu z pohledu Američanů to může být úplně jiné, protože tam ty providery jsou jako výrazně větší smrdí, jak u nás. A ťažko se to rozsekává na jednu stranu alebo na druhou stranu. Jako, nemyslím si, že existuje unikátné, univerzálne riešenie, čo sa dá použiť čade. A neviem, aké je východisko z toho. Sme na pomezí technokracie a filozofických problémů. Jo, ale to je vždycky. Já som mal taký pocit, že to sme tu minimálne na katovni vždycky. Protože v bezpečnosti málo kedy máš jedničky a nuly ako správnu odpoveď. Keď sa bavíme o šifrách a nastaveniach a takýchto veciach, tak jo, tam je to väčšinou ako čierne a biele, ale všetky ostatné aspekty bezpečnosti sú nejaké trade-off, ktorý musíš akceptovať. Nikto nesúhlasí? Zajímavé. Respektíve nie nesúhlasí. Chápete, čo chcem povedať? Nikto neodporuje. Tak jo, čo sa týka toho kviku, to je veľký skok. Na druhú stranu už toho, už u HTTP 2 je to docela podobné, mám pocit. Tam taký obrovský rozdiel proti TLS na trojke, respektíve kviku, zase taký není. Až na to, že to beží po UDP-ku. Nemá to přidělené číslo portu. Mě teďko napadlo ohledně problému, ono by to možná opravdu vyřešilo to, kdyby ty jednotlivé feature v těch softwarech byly optional, minimálně měly aspoň nějaký opt-out nebo něco takového z těch funkcionalit, které by se nám třeba mohly nelíbit, ale jde o to, aby ty jednotlivé funkcionality opravdu nebyly konfigurované natvrdo a nebyly vnucované každý. A pod tím myslíš co konkrétně? TLS na 3 například, nebo myslíš DNS over HTTPS? Konkrétně to DNS over HTTPS, ale řekl bych, že asi obecně, hlavně na straně uživatele, tam, kde to uživatel nějak ovlivnit. No ale tady typicky narazíš na problém to, s tím, že prostě je nějaký BF, u kterého chceš mít prostě jasně definovaný jeho setup, že? Protože jinak s ním nejsi schopný vyřešit nějaký problém. Jasně, ale většinou to řešíš ve firmě a zase v firmách, tam se zase o nějakým, jasně dá se tam mluvit o nějakým soukromí, ale obecně třeba co se týče trafiku, tak o tom se vedou šílený diskuze a přiznám se, že na tohle protože to je docela složitá věc, ale spousta lidí říká, jsi ve firmě, měl bys tady pracovat, to znamená, že vlastně veškerý ten trafik, který generuješ, je té firmy a jsou zase lidi, kteří říkají jasně, ale to, že jsi ve firmě, neznamená, že jsi otrok, a že se nemůžeš podívat do své banky. A teďko to je jako docela zajímavý morální
problém, který já třeba vyřešený nemám. Tam je zcela jasně daný, že z hlediska třeba přístupu do bank nebo registrů, tak nesmí docházet k intercepci SLTLSO. To dává smysl. Což znamená, že banka a nebo třeba zdravotní registry a podobně jsou perfektní vektor útoku pro to, jak se dostat do firmy. No konkrétně některé zdravotnické zařízení určitě. Já to už jsme to taky zmiňovali, no. To je jenom taková rada, i kdyby náhodou se nad někoho lékaři povyšovali a říkali mu svoje poučky s takovou tou morální nadřazeností, tak jasně ve chvíli, kdy to dělá s tím, že ti chce pomoct, super, ale ve chvíli, kdy si ti nějak brousí ego, tak je nejjednodušší se ho zeptat, jakým způsobem si předává informace o mém zdravotním stavu se specialistama. A on nechceš vědět. Já to vím, ale tak myslím si, že potom už se nebudou ti lékaři cítit tak nadřazeni. Jakože bych se měl svého doktora zeptat, jestli už šifroval, jo? Že bychom měli dodržovat nějakou hygienu a podobně, tak i oni jako provozovatelé těch systémů by měli v rámci toho IT dodržovat nějakou hygienu. Pane doktore, už jste šifroval? To je celkom správné použití podměňovacího módu. No ty kondicionály jsou strašný, no. Takže jak stát by měl už dávno celý běžet na IPv6 a podobné věci, jo. A mít ho toto posledu. Jo, to vlastně těž. A zase jsme u těch hypotetických problémů a vymáhatelnosti práva a zákonů. No, tak to státní správa je definovaná tím, že nic nedělá, že jako obvykle. To ne, jako ne, nevím, jestli úplně stejná množina z vymahatelností práva, ale... To upřímně řečeno, ono je lepší, jestli to není ten lepší případ, teda, že nic nedělá. Ano. Měli jsme v tématech ještě nějaký povídání o BGP, vůbec nevím, jestli to chceme ještě dát, nebo nechceme dát. A to bude... Já jsem teď konstatovaná etickýma otázkama. A to BGP-ko by som si možno nechal na budúce a ja si k tomu pripravím aj nejaké slajdy, aby som nebol zahambený tým, že Honza Dušiatko má nádherné slajdy a vysvetlené veci, kdežto ja by som to dával spatra a BGP-ko chce, si myslím, nejaké obrázky na vysvetlenie. Takže příště bude slajdy a zajdy. Ja to dělám pár let už. Ja viem. Na druhou stranu úplne... BGP-ke sa fakt ťažko vysvetľuje bez pomôcok. Mohol by som tu zobrať nejaké takéto tri veci a ukazovať, jak sú prepojené a potom na tom nejak ako modelovať nejaký útok, ale myslím si, že keď to nakreslím do nejakého PowerPointu, tak to bude lepšie názorné. Samozrejme som ty nechcel naznačiť, že som schopný za mesiac dobehnúť tie roky, čo si ty investoval do prípravy slajdov. Ja ti když tak potom niečo pošlu. Je to vidieť? Je. Respektive ja to vidím. Neviem, či to vidí stream. Sledovať stream? Tohle? Ale to jenom tohle tým protokoly? Jo, jenom takový základní přehled. Jo, to je prostě Dušátko, jo. Jemu řekneš, hele, já bych chtěl trošku mít přehled v něčem. A on vyrobí takovou obrovskou tabulku, ze kterých zahrnuje všechny protokoly, které by existovaly. A všechny si je nastuduje. Protokoly, které mají, jak jsem dobře viděl, tak to byly všechno současné protokoly. Tam nebyly žádné jako excesy alebo věci, které nejsou důležité dneska. Dobře.
Já jsem se nevyjadřoval jenom v této tabulce, ale... Jo, tak to myslíš, že jiné tabulky, okej. Z Honzy vždycky vypadne nějaký takový materiál všeobjímající. No tak jo, tak příště slidy a zajdy, jak jsem říkal, snad. Okej. Ale Růžo, můžeš být taky dobrý a připomíná mi to tak raz za týden, že mám připravit tě slidy na bíčípko? Já se pokusím. Nemáš kron? Já bych se jenom zeptala do chatu, můžu? Mám kron, a kudy se pýtej. Mě by jenom zajímalo jedna taková věc, jestli by o to vůbec byl zájem. Kdybych někdy, ne nutně na katovnu, ale třeba nějaký samostatný stream, přichystala nějaký cvičení na incident response, jako že bych udělala třeba nějaký nástroj, který stahuje logy ze simulovaného počítače a tak dále, a ukazovala na tom, jak řešit některé věci. Byl by o to zájem, nebo ne? Já bych se určitě podíval. Já si totiž chci už asi půl roku udělat takový lab, ve kterém se chci vyzkoušet některé věci, na které nemám v práci čas. A říkala jsem si, že by to bylo asi zajímavý ukázat. Ukáž. Tak příště to bude zase u těba, ne? Tak to bude o to jednoduchší, že to nebudeme muset restreamovat. Jo, to jo. Jestli to za ten měsíc stihnu. Já toho mám teďka strašně moc. Tyhle, všetci toho máme strašně moc. Já vím, ale... Teďka bude času dost, všichni se budeme léčit, budeme doma. To je já pravda. Já doufám, že se nebudu léčit, ty jo. Respektive nebudu muset léčit. To je dobrá otázka. Doufám, že to nechytnu prostě. Kolik je pravděpodobnost 250 po 260 ku 100 tisíci, když člověk jezdí metrem a tramvají? Já to nechci počítat. Co ten YouTube kanál? Máme tam dotaz. Je to... procesu. Ale koupila jsem doménu. To je to důležité, čo? Za 2 roky tam možná uvidíme nějaký obsah. Já doufám, že dřív. OK, tak Růžo, no? Víš, či máš rýpat do mě a víš, či máš rýpat do Kylie. Co pak já jsem nějaký dráb? Byl jsem, no. Nikdy není pozdě se naučit nové skilly. Je to tak, no. Dobré, tak... OK, tak... Pohovoruje, tak... Tak díky za pokec, díky za sledovanie všetkým, čo nás videli. Kdybyste měli na příští katovnu, kyberkatovnu, nějaký témata, máme Discord někde tady pode mnou, je odkaz na mém profilu na Twitchi, máme tam kanál Náměty do kyberkatovny, většinou tam posílám odkaz já a všichni ostatní, včetně mě, je potom ignorujeme a programuje něco úplně jiného. Můžete tam zkusit přispět a možná to taky ignorujeme, a nebo taky možná ne. Jinak díky za všechny followy, kdybyste chtěli dělat subscribe, nebo Kajla taky občas vysílá, Zlo taky občas, ale Saby nechce. Zlo už nevysílá vůbec, už nevysílá asi půl roka. A ani to Among Us, sakra? Ne, to bude vysílat někdo z vás, to jsem akorát hrál. A tady dole pod náma... Na streamovaně. Pod náma jsou paranoici, takže ty nevysílaj. Asi já tak. Já vysílala už 2 nebo 3 měsíce, ale chci se k tomu teďka na podzim konečně vrátit. Ale nebudeš potřebovat čas na to, aby si vyřešila ten YouTube kanál, skoro než streamovaně? To všechno jako půjde, všechno v průběhu a tak, ale jako... To nějak půjde. Nicméně přišel mi tenhle ten super trooper
Green screen z Alzy po asi 4 měsících po objednání, takže to musím začít využívat. Jo, vypadá to dobře. Včetně tý vesmírný lodi za tebou. Jo, jo. Tak jo, tak já bych to... Měním. To jsem možná hrál. To je Star Trek Online. To je Star Trek Online? A od A ještě něco bylo. Co to jmenovalo? Podobného něco. Among Us? Ne. Simulace řízení vesmírní lodi. Allied Dangerous? Allied není od A. Znám lidi, oni říkají dobrý A, pokus. Ale myslí B. Jo. Ne, to se dáš takhle. Je to nějaká, to je starší hra. V chatu zaznělo, že ten green screen je stažený Alzák, ale... Rozježděnej. To není kůže. To není kůže. Ani není zemská. Doufám. OK, tak jo. Přibližně asi za měsíc bude nějaká další kyberkatovna a kdyby něco bylo mezi tím, tak se to asi dozvíte. Mějte se krásně, žijte a palala. V Praze. Žijte dlouho v Praze. A tak. Čau, čau. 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 Co ti to tam skočilo? Hodil jsem to kofovi asi. Tam jsou nějaký polonahý lidi. Fakt? V divných kostýmech. No. Arma Olympiáda. To není u mě. Masocký kult. Já jsem koukal, co tam měli tak před půl hodinou, ty vole. Mimochodem, vyzkoušela jsem teda tu virtuální kameru ve